Hej! Motýs! Ne, tohle tady asi tát nebudu. To asi pochopí jenom ti, co to fakt znají. Tak, dneska jdeme zase na Viktorku. Doufám, že se budete bavit. Dobré ráno. Fakt, proč je dobré ráno? Já jsem se teď nespudila. Ale Viktorka se zbudila, takže tak. Viktorka, přemýšlím, co teďka budeme dělat. Myslím, že bychom se mohli podívat za pár dní, protože jsme včera to si nedořešili a mu to spadlo. Každopádně, co ten bot zase vymyslel? nevím. Nevím, co to byl ten bot. Ahoj Nikolko, tvůj čas rozbitej. To nevadí. Ahoj Michel. Menci, ty máš teďka jinou barvu, máš zelenou, víváš. Ziki, ne jako ne. Lesnoj bober. Ahoj Stefane. Dobré ráno taky. Nevím proč, vidíme, jestli nějaká chyba. Uvidíme. Tak já zavolám panu Lee. Jestli je v pohodě. Pravý. Haló, pane Lee. Tady Viktorie. No co je, u telefonu. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jak vám je. Zdraví, a to je si samozka, svoje bracha musí dojet. Vůbec jsem vám nerozuměla. Já u zdraví a Krimisa. Jo, zdraví, musí že jste. Musí dojet do samozka Nguyen. Minový a tady Serroch, on prasuje zahradník. Vy máte samoobsluhu? No, samosku, no. Aha, a kde ji máte? Aj misku, jestli vyjde Vanilla Unicorn, tam miska a naproti miska. Jo, tak já jsem tam teďka. Jestli víc Twisser, tak já na Twisser, no, mi prasovi ti vedne nosy a dva sestry Seum. A to je hezký, že jste si udělali večerku, tak já se tam přijdu podívat. Tak já frčím. No, určitě, zíkamo se sebou, všichni tady dneska akce a stíraší losy a tady vo auto. Super. Tak jo, tak já už letím. No, zatím, pasa pusu. Naschledanou. On si udělal večerku. O, špatné, pardon, tak tohle jsem nechtěla. Aha, tady. Sami Guenovi tady mi otevšit samoška kousek u Vanilla Unicorn klub naproti Míška, co tam je. Počkej, já se podívám. Já už jsem to chtěla rozbit. Všichni přijet, moc nabídka akce, dneska levně všechno, stírací los o velký sen na auto. Ok, tak se to jdem podívat. Ahoj Verčo, čau. Už to včera zhrál, nevíš, co se stalo. Ale akorát jsme... Rumpo, ježiš, to je to nový. Já přijedu tím. To. Krapea, tak i to je. We fake it. You make it. Do prdele. Tohle spavne fakt na hovno. Potápili jsme se a pan Lee a jeho brácha byli to. Zranění. Ty vole, ale tímhle pojedu hodinu. Počkejte, ono tady je... Jo, extra. Počkej. Jo. Který jsem to měla? Toto jsem měla. Jo, dobrý. Bože, takový krám. Já řešil krizi, proč je ho zpětlo, tak to chápu. Jste v pohodě? Nechcete si kam vzít? OK. No jsem to žoval, jako jste rozumím, to si na větnamskou menšinu. Je to tak. Panu Lee dám růži. Ne, on si jich možná bude bát, ale bude to dobré, já mu dám růži a uvidíme, jak se zachová. Jestli se bude bát růží třeba teďka.
Mám u sebe 1001 růže. Máš hrozně busy, že to budeš vozit zboží do večerky, to bych mohla, že? Ahoj, jsem Balé, čau čau. Ty furt vozíš to o tě růže? Ne, ne. Ty růže nemám už, protože včera, jak na mě vystřelil ten týpek, tak my jsme to zahráli, takže ty růže se rozletěly do stran. Tak. Ježiš, já tam mám pořád ten gol na to světlo, když mám koupené. Tak já ho pak sundám. Teď ne, teď řídím. A když řídím, tak se nevyplatí úplně dělat cokoliv jiného u mě. Aj Lavenzi, ahoj! Dneska jsem spala s tím polštářkem. Aj by tam spala. Mě. Mám fotky, pak ji dám, dám na to, na Instagram. Hello mates, if you're having fun. Okay. Mám vůbec na tohle řidiče? Potřebuji na to něco jiného než Bčko? Je to už na Cčko? Ty vole, ale s tímhle nemůžu překročit rychlost, to jde 60. Jej, Verčo, už jsi sub, Nerakone, děkuju moc Nerakone, děkuju moc za ten sub. Děkuji. Korekce, je mi to jasné. To je spíš ne? To nevím. Tohle to je bebečko, jo, ještě. Hej, vole! Jdu prostředkem. To zní jak ta. Hele, už jsem to rozjela víc, už jedu 71. Uhu! Ano, opravil si to, Nerakone. A Verčo, už jsi sup. Sabíka. Aspoň, že ty donaty jsou kocené, hrozně by tě rozčilovalo. Co ti ještě, ne, Barťásku, co je potřeba opravit? Řekni, co tě rozčiluje. Co je špatně, co je nevycentrované? Co není zaokrouhlené? Ano, naprosto mě to trápilo, je mi to jasné. Fidorky nejš, to nevadí. Marču, z jakého důvodu nejš Fidorky? Já teda Fidorky taky moc nejím, jakože oni jsou dobré, ale moc často je nejím. Ono to má palový olej. Oh, shit. Tak co? A, Vice se připojil? Jo, Vice se připojil na server, dobré. Pardon, pane, nechtěla jsem, omlouvám se moc. Jedno, jak řekne, že to stejně rozmlátí. Come on. Já moc oplatky má, nemusím, to chápu. Občas je něco nevycentrované, není, no, ale se zakousnu dál. Jak to nelíce, není to ono. Tady? Hele, já jedu 50 mil za hodinu, to je hrozný. Oh, vole, ne! Blinkr! Debil! To je vanila a oni jsou naproti, že? Počkej. A který to je tohle? On říkal naproti? Počkej. To nebude ono. To bude tady tohle. Shit. Tohle to bude. Třeba ten bar na chat a donate, goal, každý končí jinak. Odstraně streamu zprava. Asi o milimetr. Ty krávo! Co tady všichni dělají? Spíš mě velké milce. Oreo, takový Oreo třeba vůbec nechutný. Už je tu moc lidí, už mi začají mizet flexory. Co to do hajzlu?
Dobrý den. Čau. Co ty tu? Ale čau, Viktoria. Ty tam děláš ochránku? Pomáhám, no. Aha. Dajme tomu, že snažím sa. OK. Nerobím ochránku. Iba pomáhám pánovi, Límu. Dobře, no. Cernoch! Dobrý den. Co to má na té hlavě? Nám to tu klape, vidím zatím. Ježíši, vám to půjdu spravit. Počkejte, tak já to spravím, jo. Vydržte, co jsem si zvětšit. Tak, tohle je ten chatbox. Je to lepší? Jste spokojení? Že ano. Rozviazané šňůrky. Tak co? To je i květina. Komu mám rád růži? Poč, Viktoria, máš rozviazané šňůrky. Aha. A to, okay. To slečna Ivo, já už vidí kosy, no. Předá. No, nejlepší, vidíš to? Co to má na sobě? Do pánky, hned se ti zaviazali. Není to ta růži ze včerejška náhodou? O tom si tě neměl já zatku. Ty máme hodně růži. Tam to bylo těžší, tady to je. Dobrý den. Zadaravý. Sovi dasi. Co to máte na hlavě, paneli? Proč schováváte vaše krásné kadeře? Baracha tam. Aha, kde? Pomeran se otází. Aha, já se omlouvám, mi se teda pletete. Nevadí. Oh, dobrý den, dobrý den. Tady moc prmo teďka. Co mají na sobě? To chápu, pane. A užívám dobře? Užívám dobře? Ale ta jako rybiská mostravej člověk. Sivotně stravej, milovat sivot. Já se hrozně omlouvám, že jsem vzala velký kosy, včera. Malý kosy. Sambale, 54 korun a něco za... Co tam je baracha, ty musky sasopis? Děkuju vás. To si se centimetrů nejmíň. Pane Lí, já mám pro vás tohle, víte, za to, že jsem včerejšek. Že jsem se k vám i vašemu bráchovi jsem donesla, to máte. To moc pěkný geso. Baracha, dones vásu hned. Boské uhni, anebo... No tady spraj, ty musí otevři. Od ostatných. Baracha, no nese chvilisku. Baracha tam nevásá. A nebudete mít nějaké trvalé následky? Pozná bolest ne. Zadé kopce a zdy změní posl... Tak nic. Poboskejte, kde vásá tady. A moc pěkné to tu máte, ty hambaté časopisy jsou zajímavé. Tak jdeš se jak nevolal. Kde je Bradley? Nevím, ještě jsem mu jak nevolal dneska, jak mu zavolej. OK. A tady poslala barva na zem, Willy. To nevadí, poslala jsem ho, aby uklidět. Pane Dangu. Ano, já jenom nemoc najít tady všechno. Je, vy máte hezký boty. Dingo, pardon. Jo, tady máte taky růži. Aby vám, tak já se omlouvám za včerejší jako komplikace, já jsem se za váma chtěla stavit, ale prostě pak tam bylo v nemocnici moc lidí a... Děkuji. O, já vám dá síra silos, vy auto. No jo, auto moc vyhrá. Auto, fakt? Tak jo, tak já si koupím stírací los. Ne, to zdarma. Jo, děkuju. Tak to jo. Pane Lidi, není vám zima na nohy? To ne, já musím rovnat nohy. Ne, jako ne. Již děkuju moc, neuměte. Ahoj, kolo. Tak. Mostrá příroda, se stal nosit boty. Aha, no aby vám nebyla zima, víte, a kdo ví, co tady lidi nanosí na botech a tak. Když tak mu dá ponoska, co mám. No, já si sečtu ten los, jestli dovolíte. To můžete. Děkuju moc za ty donaty, abyste blázni.
Ach jo. A k čemu je to dobrý? Tak já ho. Věra se... Jej! Sekačku na trávu, no teda, ale... To bylo dobrý. To je super, no já ale nemám co sekat, víte, můj dvorek je jeden velký bordel. Vadí by musela vyzvednout si dárek. Jej! Počkejte, já zavolám Černoch, on si víc. Černoch? Myslíte Lojzu? Ale já nevím, jestli chci sekačku. Sekačku. Lojzo. Počkej, ten týpek křičí, tak já si vyhrál sekačku, že? Já musím všet si zastavit, nevím. Marťásku! Jak se máš, Kalo? Jsi to volej oči, no je nevím. A pane Nea, co Galaxy Club? My začneme jim si textury. Pane Lee? Přijete tu sekačku, fakt přijete se sekačku na trávu. Až napojete pseobchod, slavnostní dovezení sekačky u starý. Ah, ježišmarja. To je super. Aloj, za domy sekačku. Oh. Dobrý pane, mohl bych, prosím vás, dostat pitíček na tuhle koblínu. Mít jedno sekání od Lojza zdarma doma. Sklise. Děkuju, vůbec nevím, co jsi mu dělal, ale je super. A co Galaxy Club? Tráva. Co Galaxy Club? To poza fungo a jen poslala tapety a slově kur nedorazit. Jo, tohle. A měním prorovou sekačku. Za daravisko, další zasopis posvěte, hodte. Děkuju. Jak běhá já prostě. Pičník na koblihu. Sondo mi posílejte. A jen si chtěl bych sekat klasika, nějak moc se už opakuje. Dobře, dobře. Že to je zaolíš sekaček? Ale jo, fajn, kdy nevím, jestli nebudu jít spát. To znám, kolo, já taky ne. Posa, dures, a nebo jenom nějaký sevko, vsi, nebo so. Ty, jak já jsem fajn. Je. Ten víkend hrozně uteklo. Ty, já bych chtěl jenom pitlík na tu koblihu. No, že to byla vlastně rozum, že? Karavý sekny. Pane Lee, abych si vzal ještě časopis, jestli může poprosit. To je jaký asi 60 cm moc, nebo velký kosy, malý kosy. Já bych si vzala asi... To ještě úzký koníčky. Úzký koníčky. To je dobrý. To moc dobrý časopis. Ne, já si vezmu... To pro Aziat jako stvozený. Já si vezmu tam ten StarTalk a... vemu kamarádovi, vezmu tam Pussycat. Děkuju moc, samozřejmě. Je to velký sesky. Jo, jo, tím ty, tam ten, ano, no, přesně ten, ten mi dejte. Kamarád Vajsery bude mít radost. Dáte si koblihu. Kosiska, moc dobrý výběr. Co si říkám, že tam ještě jedno je to tak. Zasopis pro vás. Jo, vem jedno. Děkuju, za kolik to bude? Dobrá, zobral jsem 5, ale tak si něco na pítě. $20. Jo, poskejte a vy vyhráváte si baterie zadarmo. Baterie! A ty jo, do čeho to dám? Od se kasky moc dám. Dej, baterie! Počkejte, nepočujem, vydrž. O, to automaterie. Kolu a do čeho, do kelímku chceš, alebo v plechu. Ty máte těch $20? Normálně, plechovku. Dobře no, tak okay, já nějak najdu upotřebení pro ty baterky. Dobrej šefe. Oh, a pasete pisy na cestu, nebo jsou. No dobré, děkuju, stačí ty časáky. Děkuju, děkuju. A nechcete safe, nebo tak. A víte co, já jsem nakupovala, ale vezmu sem svý kamarády. Jestli je co nebo potřebovat, moc hezky to tu máte. Musí, no, dobrý safety. Super. Lesi, ty zvíští. Posor, baracha. A poskej, ty tlustej. Pane Niguje, já bych potřeboval zaplatit tu koblihu. No, sobliha to $5. Pozlidím, už jsem pryč.
Pozor, pánové! S dovolením? Nebo vás posekám? Ty musí zatroubit! Zatroubit! Halo! Halo! Děkuju! Oh shit, tady to bude bouchat. Děkuju. Rakone, děkuju. Dobré, já nic nevidím. 4400 a už to necháme, jo? Ježíš, kolik těch sekaček tu máte? Tady něco je, já to nemůžu přijít, já nic nevidím. Děkuju. Já se vidím. Dobré, tady jsem něco. Já půjdu tady k tomu obchodu, třeba se to už zlepší. Já si to přejištím a nic nefičím. Hrozně moc lidí na jednom místě. Dobré, už se mi to... Už! Fu, a já si jdu ještě pro to auto. Ježišmarja, jsem jeho sekačku, čemu budu? Pardon. Si zajdu ještě pro to. What happened to GTA? Nothing. Everything is fine, I think. Tak. Victoria, počkej, volal som Bradleymu. No? Volal som Bradleymu, som volal ohľadom toho naučenia plávať ma. Tak povedal, že ide do mesta, že akurát sa zobudil. Počkej, on ti ako bude učiť plávať? No? Ježišmarja. Norma... Do hajzlu. Ježiš. Já nic nevidím, doprčí, to je jak moc světla. Vyhrál jsem sekačku. Viděl jsem. Je to Bradley? Bradley, kde? Je to Bradley s Coldim. Na té motorce to je Bradley s Coldim. Ty vole, by ti ho ne... Myslím, že ti ho přebral. Že je překvapím. Jak se zmlaská! Nemusíte děkovat, víte. Panče, děkuju moc za resap, tier 3, ty jsi zlatíčko, děkuju moc. Děkuju moc, 10 měsíců. Ježišmarja, ty zase něco je, co nevidím? Děkuju moc. Hezky to je od tebe. Hele, funguje vůbec ten subgoal? Když máš mal zase 120, teda jsem měla 120. Jsem začala hrát tuhle hru kvůli panu Lee, pane boží. Zdar Vajsery? Jo. Co to tu je za maškarádu? Jakou maškarádu? No. Ty mi to jako na koho točíš tu všade. Jak to myslíš? Pojďme on. Co ne, prosím. Chceš, že mají novou káru? Pojď se podívat. Ale nesvezu tě. Prosím? Vidíš, mají novou káru, mrkej. Dobrá, co? Vidíš, čau, Cody. Kára? No jasně. Jsi srandu? Jsem vyhrála! Je dobrá! Co se ti nelíbí? Úplně si připadám jak v čínské čtvrti, normálně. Hele, vyhrál jsem sekačku, tak co? Můžu ho zkusit prodat. Čau, Tony. Čau tě. Až bude ještě něco posekat, můžeš si půjčit moji sekačku. Víš, že by s tím by si nemal jezdit po cestách. Tam jedno. To ani nevytáhne požadovanou rychlost. A jedno. Babička na kolečkovém kresle půjde rychlejšie. Ale myslím, že kdybych měla přejet nějakýho, nechtě nějakýho striptéra, tak to by stačilo. Díky, nerekane. Nevím jak ty, ale vypadl by som od tě auto. Hrozný bordel tu je. Mhm. Pojďme. Tak počkej, kde sa presídlíme? Pojďme k obchodu, pojďme tady k obchodu akorát, aby to mělo být
Všechno lepší. Není takej bardel. Proč běží jak připosraty? Ty vole, to je hrozný. Ten handling té sekačky je fakt strašný. Musím si to dám do auta. Ještě ta sekačka se kouří. Co děláš? Ty jsi na sekačce. To padral. Co zmlaskáš, ty vogo? Žvíkej tu žvíkačku jak normální člověk, jak prase. Jo, Vajsery, něco jsem ti koupila. Kaš? Drž hubu, nebo já ti fakt fláknu, ty debile. Maminka tě nevychovala! Časopis. Jsem ti koupila v večerce pana Leeho. A Viktoria, co robíš? Nebij ho. Tak toho nechá. Pozvěj ho, bije život. Ho bije život? Banjo! Kaš? Banjo, děkuju. Co říkáš? Dobrý, ne? Banjo, moc děkuju, ty jsi blázen. Gigi! Pošlete Banjovi kočičky, děkuju moc. Jsem měla udělat ten nejdba. Děkuju moc. Víte co, já ho pro jistotu i zruším. Děkuju, fakt moc děkuju. Moc si toho vážím. Ach jo. Děkuju. Pusíš, co to je? Med pusíš. By se ti mohlo líbit, ne? To jsou nějaké náženské. Ústa? A co jsi mi kupoval porno časopis? Tak, protože jsem chtěla panu Lee udělat nějaký kauf, že jo? Ne, tak díky. Máš na večer, víš jak. Děkuji ještě jednou. Prosím? Máš na večer. Já používám do kozuba, keď budem robiť ohňa nějaký, tak budem mať podpalovák aspoň. Tak to jo. Bradley, můžeš to ukázat Tony, možno sa z neho one, stane heterák. Tony, sleduj, jaké ženské tu máš. Wet pussies. Pozri, jakou má studňu. Ty vole. Studňu? Co se to za názvy, no, bože? Tony, kdyby si dokázal ujít hektovi, treba vody vyťahnuť. Bože. Chápeš, jak to myslím. Tak nič, pobereme sa niekam. Tony sa chcel naučiť plávať, či čo? Ach jo. Bože, my ho budem učiť plávať a nečeš mu zaplatiť nejakú školu, radši jak budú medzi týma detma, s týma rukávkama učiť? A čo, keď je veľký chlapec už. A čo, mistr Lee, už je v poriadku? Po včerajšom incidente? Pán Lee, jo, jasné. Pohode. Poď už tam behá ak Fredka. Pozerám, že si otvoril nejaký nový obchodík? Večerku, s brachou. Ja? Tak tu Cody hovoril o nejaké reštaurácii niekde v Európe, že vraj tam predávajú psov, či čo? Fakt? No. Jako na jedlo? Lápky, psie rebra. To je dobrou zdarište. A majú tam aj skoroco? Ne, skoroco asi ne, to máme len my. No, počkej, a nekoupíme mu rukávky teda? Pan Lee možná něco bude mít. No, tak zkus bénuť, alebo zavolat, či auto, něče také nemá. A chceš rukávky, nebo plavací kruh? Ale já tam nechcem jíst, tam je moc ľudí, tam je trošku veľký bordel. Cody? No? Tak já jdu pro ty ukávky. Ty čo? Moc děkuju za ty donaty, fakt moc děkuju. Všichni, co jste mi přispěli na světlo. Děkuju, já jsem to světlo chtěla kvůli té nový, no nový, kvůli té kameře.
ale kamera zatím nespolupracuje. Primož bordel, Serdoch musí uklidit. A ty suragro pisy, asi upro kostě. Proč mu říkáte Černoch? On taky neříká Aziat. On taky neříká Aziat. No ale on mě říká Lí. A pane Lí, máte tady... Já mu říká... No. Máte tady rukávky nebo plavací klub, kruh do vody? No my sechno, můžete plavací klub a i... Klub? Plavací klub ne, radši kruh. Baracha, kde jsou ekonomiál? Co říká? Já hledám tady... Ježiš, nazdar Lí, co to máš na hlavě? Poskej, tady za pivo dá. Na hlavě mám učí. O, jaký pivo, já si kamo po sebe ekonomiál. To se klangel zatím. Proč já klangel mám klang? Ty vůbec nerozumí, já tobě vysvětím sadu, pojď. To blbes. Proboha. Vy jste ho něčím vzala po hlavě, nebo? Ne, já jsem chtěla jenom plavací rukávky, jestli nemá. Jo. Ale bráku, hodí si tam kečup? Vem kečup, vem hořčicí. A k čemu hořčicí? Vy patříte taky ke klubu Galaxy? Jo. Já zastupuji klub Galaxy, když je pan Lee nepřítomný. Aha, a jak to vypadá s opravama? Když si budeš nějaký level úplně. Pardon, já vás moc neslyším přes ty dva vzadu. Jak to vypadá s rekonstrukcí? S rekonstrukcí, no zatím docela dobře, ještě dál chvíli potrvá, takže... Jo. Sakro bude, Barachaus tvoří rukávky. Tvoří? On jako vyrábí? No, my sechno tady vyrábíme sadu, ale raz si nekouká do sadu. Dobře. A máte ale brachu, já plavací... myslím, že radši nakoupíme jindy. A Barcha, jestli plavací kruh. Mně stačí rukávky nebo plavací kruh, mě to jedno, něco z toho, jestli máte. A vy neumíte plavat? To ne, budu učit, budeme učit kamaráda plavat, on neumí. Aha. Tak pojď se to, aby se nám neutopil. To stačí přivázat na lano a... No, víte. Všem táhnout za lodí. Dám si někdo, ještě mi dneska strana. A já se dávám, dolezl mi Gego, výborné víno. Oj, už mi upravili sekačku. O, Barachaus dělá, musíme poskáhat se chvíli. Dobře. A musím říct, že pánové ztratili trošku svý elegance. No, taky na to koukám, to jsem chvíli mimo město. Pomrase. A to jsou jablka, pane. No, já neumím sesky. Cecky? Vím, že vás radši říct, Ameriky, neumím Ameriky. Aha. Ne, modré ještě mám. Ale čak pala, čau čau. A jdu se ptá, jestli on už rukavky hotový. Tak to je super. A co ty rukavky? O, už vytvořil. Super. Slešná, musel obětovat svoje tričko, ale už vás je tady. Počkej, na rukávky z trička, vy máte gumové triko, jste měl? O, to nemusíte bát. To fungovat. Dobře, tak... To dobrý ho udrsí a spatný otákenu. O, a vy určitě dobrý člověk, vy lítat po to. A kolik vám dlužím teda? O, to zadarmo. To fakt? To jedno trisko odluzí. No, jedno trisko, ale to já zavolá kamarádu Vietnamondovi s kamion trisko. Dobře, tak děkuju vás, děkuju. tak máte to u mě teda. Určitě u vás. Tak děkuju, naschle. Na sedano, zjíte zás. Naschle. Naschledanou paneli, zas přijdu. To zatím moc pěkný. Zatím moc pěkný, nevím co, ale... Musím vypadnout. Musím jít do... Někam, kde jsou textury, děkuji. Tak jo, hele, mám to.
Oh. Oh. Jste jak cvičili, pánové, co? Mám tu rukávky a mám tu i kruh, takže kdo si vezme co, je na vás. Já jak jsem nic, já nevím, tam mi stačí. Dobře, tak tady máš, tak ty máš rukávky a na to nejdu máš kruh. Je skáčenko hezky. Taky mám rád, já to hned nafukám. Tak jo. Tu si Koldy koupil gačky v zľavičke. Sexy. Za dolar. Ty nepoješ do plavek? Já? No. Jsem psal, že ho budeš učit no, plavat. No, víš, jak jsem se naučil já plavat. Otec ma hodil do vody a mal jsem plavat. Tak by som to urobil asi tak isto. To má srdíčka. Ano, to jsou srdíčka. Prosím v detailu. Zobereme loď a někam skočíme. O, či? Tak jo. Ty máš blondětej chlupy na hrudníku? To jsem dlouho nevěděl. Jsi fakt pravý blondý. On má žlutačku. No. Proč švíkáš jak prase furt? No bo je to prase, ne? Mám žvačku. Armádě to vyhýfala. A jak jste vlastně plavali v armádě? Co si pamatuju, jste plavali s náma? Plavat prý stíl. No to neplaval, moc mu to nešlo. A Koudy tam nebo. Já si pamätám, že jsem se tam skoro utopil. Můžeme jít na to isté miesto, čo povieš? Nie, ne. Proč ne? Bojí se to? Neviem, myšel bych som skoro někde odpál, že by byla nějaká ta pličina. Pličina, ne pličina, ani. Pličina, to je strašný slovo. Neviem, no. Ako chceš. Ty to tu poznáš, myslí velmi dobré, takže ty vyber něco. Ja, napadol ma kanál, ale teraz tam je málo vody, keďže nepršalo pár týždňov. Ale... Neviem, či chodíte do posilky, ale od posilky tam je celkom slušná pláž. Ja navrhujem, chlapi, pôjdeme na molo, skočíte do vody a plavete na breh, to je všetko. Když vám treba, netreba vedieť, chápeš? To si tak otec učil, tak, hodil ma do vody a... Tak do diaľky viem plávať, to je v pohode, vieš, tam zaplávam ja, kráľa, ale horšie to je na mieste. Čiže tak sa naučíš sláva? Toto sa potrebujem naučiť. Jak na mieste, však budeš stáť ako pár nohami? Tak je to slaná voda, no, tak to ťa bude nadnášať. To mi nejde nejako. No, bojí sa, že si... Že sa potopíš, čo? No nic, ja si jdu pro plavky, kdybyste se náhodou... Môže byť. Náhodou topili. Bojím sa, že sa utop... Poviem, že dvojdelné. Okej, okay, počkáme na Viktoriu, keď si dobré nejaké sexy prádielko a... No mám plavky vůbec tady za ní? Podívám se. Plavky mám. Tyk. Prýkaj se se. Tak, Zachráníš ma? uvidíme, jestli budeš topit, jo? Ježe, tak ti tam utojem na dne. Koldy, ještě otázka je, ktorý si to chcel teda apartmán? Čo si hovoril? No... Čo si chcel tú cenu? Ukázať. Ja viem, ktorý, kde, na ktorej ucele, ale aké má označenie, 7 alebo niečo? My rám aspoň, že sme chudí, my máme ako peníze, jo? Si podívať, tvoje prachy proste máme. Bola to náhodou sedmička? Jo, ja mám 272 tisíc, jo, ale proste oni nemôžu hrať chudáky. Chcel si cenu? Ja mám taký VIPčka, mám taký ako super barák, úplne náhernej bejvák, ale ja tam nechodím, dám ti vedieť, ja nebudem spať v aute, okej? Co trubky, to je hrozné. Ty jsi už vydělal na apartmán jako? No, apartmán ještě ne.
Barca, ahoj, vítej u mě, ahoj. Skoro celý v autě. Čo by mi něco zarobili. Tak co, pánové, jdem? Trošku tu fouka. Jdem skočím po auto. Jo, pojedeme. Má tu někdo nějaké auto? Vy jste něčo za mnou na motorke? No, mám tu tohle. Pozrem do garáže, když tak něčo tu poblízku a... Dobré, zoberem Koldio do garáže, ten si píchne auto a stretneme se na Mole. Na Vespuči Beach. Okay. Já si můžem jít sem ku mně domov. Ups. Alebo nevím, však hoď ma na garáž, já vezmu auto a prídem hneď po nich. OK. Tak počkajte tu, já jsem zpět. OK. Co jsou nerby na mém autě? Umí dělat i dobrou melodii, když ho pustím, tak dělá. Tak pojďme, zaň mi na garáž. A šifty, jasná, jasná. Akou melodii, dávaj. Jak smrzlináři, víš jak? Já. To oni neznám, jsou tam mladí. Třeba pěkný zadek. Jde to. Proč tady spodním práhle? Protože jdem plavat. Jsou plavky. Tady spodní prádlo. Když by to bylo zajímavé. Fuf, až dovědu. Uf. Ježiš. Tak jedem. Aspoň boty jsem si mohla vzít. A prostě nákladňáku. Ten nákladňák je můj, já jsem dostala od pana Lee a dostala jsem aj sekačku, takže jako super, jo? Nejlepší auta. Na Vespu či Beach, to je při té posilke? Ano, při té posilke, no, tam je kde to... Aj. Na český větu měle to auto. Hodíte mi to do GPSky. Jo. Dík. Tu jsem chtěl zaposlit, víš jako. Jako, vy vyděláváte to, já jsem ještě nic nevydělala. No, já jsem myslela, že s Vajserem to budu mít prachu, jo, že on zadíní nějakou práci a prd, jako. Family first. Ještě furt někde jezdí? Jsem myslela, že už ne. Ty jo, vždycky to jezdilo do ulice, Family Frost, to bylo super. Vždycky jsme si kupovali zmrzky, jakože to bylo super, ale už to nebylo super, protože tam byly hlavně zmrzliny a dobroty, no. Ale oni tam byli, a ještě myslím jiných věcí, co tam ještě bylo kromě zmrzlin? Hele, já si zajdu, já mám rozdíl, já nemám kukov, já si po něm zajdu. Potřebuji furt žrát. Tak, aspoň mám ten popcorn. Vše možné vrazené ryby, zelenina, dorty. A i zelenina, jo? Já už se to nepamatuju, jsem vždycky kupoval ty obrovský balení zmrzky. Bylo to super. Babičky hlavně. Bylo jedno, co žeru tenkrát. Byla má. Už se to krachlo, já vůbec nevím, hala jsem malo. Tak netuším. U nás v Praze už to nejezdí. Zavolajte mu někdo. Nech sa s ním stretím a hodně hľadám po celom ole. Daj za parku a jo. No asi pořád. Haha! Haha! Se nevím, že krach byl docela na cenu. To nevím, hele. Tak já nevím už, jaký měli ceny.
Asi ne, spíš jsem to radši než já. Ha, tak vidíš. Kde, kam jdeme? Tak co, Svalovci? Kam jdem? Dole na pláž. Dole? Ty si těž bereš okuliare? No vlastně. Já se nehodlám potápět. Fer se bude nabízel. No jenom. Že je to styl, přesně styl. A kde je? Nevím, pál, že jde sem, ale že máme ho čekat dole na pláži. OK. Tam je někdo na skútri, možno to je ono. Tam je půjčov na skútru. To má tak jako už monakovskou chůzi. Já to mám myslím navolaný. Čo, Viktoria, čo tak ruky naširoko? Niečo sa deje? Mám melóny, víš, pod pažema. Ja, aj takto. OK, pozerám, že dneska sú celkom vysoké vlny, takže to nie je dobré. Ale napadla ma jedna varianta. Femme fatale, není fatale. Mohli by sme si vyskúšať. Nepôjdeme do tohto mora, ale pôjdeme plávať cez kanál. Čo poviete? Tu neďaleko? Fuj. Naravo od nás je taký kanál. Ahoj, ale nie, je to čistá voda, je to morská voda, ok? Nie sú to žiadne splášky ani nič podobné. Voda vo Los Santos je plná splášek všude. Eké tam... Áno, ale... Dobka, neviem, zistíš. Dotiahne, ptám. No... Nedotiahneš. Ale budem pri tebe stále so skutrom. A Viktoria pôjde s vami, asi pravdepodobne bude plávať, či táto vie. A pôjde s vami. Cody hovoril, že dokáže plávať diaľky, to je dobré, takže ten nebude zastavovať. A potom ho naučíme stáť na mieste, OK? A Cody, s Tonym pôjdem, pôjdem okolo Tonyho, ten co bude poprípadne pridržiavať skútra. Budete to mať, keď nie. OK. Dobre, to sú myslím ptáci, ktorí... Tak choďte trošku vľavo tam, tam je nejaký kanál, jak začína, tam sa stretneme, OK? Kto sa chce so mnou previesť, tak poďte. Prvý. Až znovu, Viktoria. Sráču. Tak viete čo, preveste sa vy dvaja. Ja idem pešo. To z toho mala by bez trička, to víš. Drž se, sráči! Držím. No drž se pořádně! Prosím, nevidím si bolce, jak jsem 5M chvílami, ale FPS kolem dobré. Hele... Zkus vymazat keče. Možná by to mohlo pomoct. Já je prpač. A, hej, bacha na ty ruce, jo? Šahal na prsa. Jaj! Na Derek Ashley on je troll. OK. Tony, tak počúvaj, základ je... Máchať rukami a nohami, to je všetko. Máš výkonný počítač, jde ti normálne GTAčku správne, dobře? Uvidíme, čo z teba bude, OK? Dobre. Tak... Počujem ťa. Povedz mi, kedy budem môcť splávať, lebo už potom sa zastavovať nebudem. Poprípadne po boku budeš mať... Môžeš výsť na hladinu, takže... Tak po Tony, skús to. Viktoria, ak by bolo zlé, tak po ňom skočíš, okej? Jasné. Je to mi ide úplne v pohode, fajn, vám bomne. Je zvláštny.
Tam ti asi nedokážu poradit. Byla jsi z nějaké fora? Už má pláž. Klidně dýchaj, pravidelné dýchaj. Hele, když nebudeš moc, tak začni plavat jak pes. Prostě hrab do vody. A my to teraz robíme. No, vypadá to vtipně. Nechá ho utopit. Jako nechá bych ho asi utopit. Už nemůžem. Pohladný! Skútra. Dotiahnem tu. Skús. Jaj! On pohní, jestli do té vody nechce. Chyť se! No tak. Zvládneš víc. OK, vydýchaj pro sekund a teraz si dáme taký menší tréning. Ja podínem dopredu o 20 metrov a doplaveš tam, OK? Tak poď. Nemo studená a špinavá, je to tak. To jsem o to akorát vymazat kač. Hej, ty, to nevím, Martele. To fakt netuším, jakože... Jestli to občas seká, ale musím relognout, ale jinak ne. Tak co? Výborné. Pizza, vydýchaj zase. To zvládneš, šup! Kus se nechytat! Kde chodím? A bež dopredu. Bež zakoldím. Dopredu. Pojď. Co je to creepy? Aspoň tu kľudná hladina. Kam jdou tyhle schody? Dá se sem dostat z vrchu? Dá se mrknout. Pojď, šampion. Odešte, ještě makaj. Tady by ta cyklostezka. Asi nedá. Možná ano. Možná se někdy podívat. Ale pojď, jsi chlap. Přijď velkou zábavu. Až k tomu, až k koudýmu, pojď. Sám, to dáš. Já myslím, že to není důvod k zabíjení se, se tě nefajvem. A on ti jede, jestli se seká. Jinak Arta nemoc díky za follow. Jo. Dobrý, vidíte, že nám to jde. OK, teda si dáme taky menší závod, jo? Ježiš, to nejsi ho chytá za ruku. Asi pojde s vámi Viktorka. Naučíme Tonyho rýchlostné plávanie, OK? A som rád, že plávam takto. Práve, musíme to zlepšiť. Môžem skočiť bombu? Skočiť, ale je to pličina. Jaj! Pekáš buchet na břichu a nic nevydrží. Jde vidět, že... Jaký mám brucho červené. Pekne ťa opalilo. Tak co bude? OK, bezdomovci, tak si dáme dĺžku, OK? Budeme vás čakať tam vzadu, takže... Tony, snad to zvládneš, ak nie, asi sa nenaučíš plávať. OK? Ukáž? Kde vzadu až? Kto vôbec uvádza? Tam, kde budem. Tak vás čakám. Tak nem, poďte! Tony, v pohodě? Hej. Pojď. Ať jdem. Kdyby něco, tak začni hrabat. Učíme se, učíme kluky plavat. Kdybys nemohl, tak řekni a chytni se mě.
Ještě daleko. A vyprdni tu žvíkačku, no sakra. No už to nej, už ti to... Už ti to jde. Nevidím Codyho, počkej. Plavte ďalej. Dúfam, že sa utopil. Ja myslím, že ho miluješ. Až máš ako pevka. Všetko, jak ten kanál je osvetlený. Veď ja sa utopíte, ale to spíš utopíme. Král mi nikdy nešel, ale mě ani taky ne, pravdu řekla. Jakože... Já spíš v ty prsa, no. Já nemám moc skladný vztah v vodě, sama. To ako robíš, Viktoria? No podívej, hele. Prostě dáš vždycky ruku... To zkusíme. Udělej si z ruky takovou, jako kdyby... Takovou misku a vždycky musíš zabrat tou rukou, když ji dáš před sebe. A dát hlavu na druhou stranu a vždycky se nadechnu, chápeš? Podívej. Co je to, jak ti to jde? Já byl na plavání delfínek, já plaval jako rybka. Tak? Jakože si chodil jako Viktor, tak? Viktor, jako chci, tak to? Ukaž? No, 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 skoro, ale musíš se vždycky za každým třetím jako kdyby tím tempem nadechnout, aby se to neutopil. Nejsem ani to, jakože já mám vodu ráda, ale já s ním mám strach. Co napsal? Ne, můžeme uvěřit, že Tony pohal lepší jak ty, Cody. Jsi se nechal trošku zahambit. Hovoril jsem ti, že na tom místě mi to nejde. Já jsem nemohl se dostat na já se bojím pod vodou, no, to není problém. Já miluju vodu, já miluju podmořskou biologii, faunu, floru prostě, ale... Bohužel, no. Já jsem si zabudl dát ti rukavy, ne? Rukavy! Nebo závodně se poznám kup... Rukavníky, jej? No, piče, jsem jich nechal v autě. A já jsem je tak zháněla. Že jsem se kouří? No... Už toho moc nevydrží to, no. No a pozri, jak to Tony mu krásně jde. To je psíček. Psíčka. Na psíčka, to vím a já. Jasné, doggy style, chápem. Ty jsi ladužník. Tak pojďme, Tony, trošku rýchlejšie. Zkus krála. Vysvetľoval si mu to? Áno. Ak je toto prepletanie rukami hore dole, tak to hej. Na čubu, však jasné. Tak poď kráľa, skús kráľa, rýchlejšie, poď. Nech tu nezme celý deň. Celú rovinku, poď. Poď, je to iba v tvojej hlave. Ty sám jedinec, iba ty to dokážeš ovplyvniť. Nikto iný. Já jsem potápila v Chorvatsku, ale tam nic nevidíte, kde jsem nebyla, viděla nějaké korály brvny. Já mám kutapický kurz a musím dělat, říct, že... to by tě nic nezastavilo. Jsi sám jedinec, iba ty to dokážeš, nikdo jiný, pojď. Mě máma ho zaplatila a já jsem ho dělala v angličtině. Já jsem tenkrát moc neuměla anglicky, takže já jsem byla dost vytěšená. K tomu já se prostě bojím. Že obaja. Koldy, skáč do vody a jdeš ješ, pojď. Bylo to úžasný, dobrý, ale já dobrý. Jsem měla strašný strach a dneska mám hrozný strach. Já jsem v Maďarsku na Balatonu a bylo tam super. V Maďarsku, jo? V Řecku, Oddychneme. Ale na to Mauricio bylo super, no. Pak mi v Egyptě bylo taky více. Tam je taky hezký, pojď se bojím. To musíš mít prostě náhrný moře, no, na to. Tak čo, Tony, dobré? Aha. Pohodě? To se vydýchejte. A on si povedal, chlapci, že jste celkom vypracovaný. Vy jste cvičili, alebo čo? Takové, dáme, že zahrmády. Fuj, já se strašně zahrmády. Já věřím, že barmáři jsme vysekali z těba toto. V pohodě? No, a už jsi mokrý. Ne, jsme tam úplně vlhké. Klikovali, brušákovali. Už byl mokrý, po mně skočil do vody.
Tak čo, ako sa vám páči plávanie zatiaľ? Nič moc, čo? Tak to je to celkem kentus. No, nejaké tu, tak tieto vody sú celkom čisté, akože pár splašek tu je, ale nie strašné. Neviem, no. Tu by som chcel bývať v tejto štvrti, ale bohužiaľ nemám prachy, pozri na ten výhľad. Tak to je hodne luxusní štvrť, tady bych chtěl bydlet každej, podľa mňa. A nebo? Tam nahoře. V tom viežáku. No, keď ukazuješ tam nahoře, tak nahoru, tak som hovoril chlapcom, že by som kúpil pár fľašek piva a skúsil sa v noci vúpať na to stavenisko a tak nenápadne vylezť na ten žeriav. Máš strach? Môžeš tlačiť si skúter? Čo? Z SBS kranov, alebo z čoho myslíš? No. No, neviem, absolútne. Čo raz sa dá SBS kran poplatiť a... Viktoria, neotlačaj mi to! To je mrška. Si poď pro to, Vajsery! A zumřete Max, ok. Jinak streamujeme dva tady teďka, já a Vajsery. Ok, tak čo, pokračujeme? Myslím, že plávať ste sa pomerne naučili. A... Tredli a potredli, ja sa nenaučil nič. Tak ešte by sme mohli skúsiť sa potápať. Poďte sem, všetci no, drahé. Páta ako moje nečím mora. Dáme si súťa zadržovanie dýchu, jak sme to robili v armáde. Ježišmarja, ne, to, do toho nejdu. Dobre, ale dredli... Tam som bol dobrý. Potrebujem naučiť. Čo je? Zas umřete, Max, aký úplne. Zas umřete, Max. Tak šupaj do vody, poď. Co víš, tam som dostala 15 a potom, že som zase... Plávanie na mieste. OK. Budeš kopať nohami. Nemusíš rýchlo, stačí jemne pomaly. A budeš hrabať rukami, budeš robiť také polkruhy. Takto? A nie, na mieste, nehýb sa. Páky, kde to nejde, ja som... Aha, no, ten konek prase hrozný. No, no, no. Ja to nedrží na... No, a ty výšky nejde moc dohromady. A kata... Skoro, skoro. Kde to ide? Ještě... Více tam... Stačí trošku a padáš, je to pravda, no. Jakože já padám ze všeho, no. Ve hra. Ale to už nevládám. Začíná být trošku zima. Dost houkala toho no, moře. Asi. Dobré, tak se vysušte, tu pojďte do zakryto, já zbehnem po auto a... Pojdeme se predlúť, OK? Na dneska stačí. Já mám ještě to auto na pláži. Tak jak to bude ještě se, když mám skle, celý tu fasádu. moje jakože noční můry, co už je padám. Jakože třeba něco jdu a teď se to se mnou urve a začnu padat. Není to příjemný. Není. Jo, takže jakože tak. Ale dneska jsem měl noční můru, že mě napadl uchylný soused a začal mi barvit vlasy barvou. Moje barvou, já nevím, na železo nebo na cokoliv, začal mi barvit vlasy barvou. A moje největší problém byl, o můj bože, já je budu muset dostříhat. Já jmenuji Lita, to jsou nejkrásnější sny, já už jsem dlouho. Zemám, počkej. Pohoda, pojď pomalinku. Takže máme na něho počkat. Já není můj šéf, aby mi říkal, co mám dělat. Tak se mi páčíš. Jako lítání, anebo já co miluju, skákání, jakože v těch snu skočíte, letíte a teď se nepadat a odrazíte se a zase letíte, to je to. Nechci jít k tomu barberovi. Ne. No je pravda, že trošičku zarovnání toho fousu by možná bodlo, hele. Já jsem měl se, jestli pověsil prádlo, pak jsem mohl přijít na to, jestli se vysuší, když před praním. A nebo po praní, takový mám fakt trochu. Co? Mám brý zadek? No, jde to. Možno ostrihať by som sa aj šiel. Ale bradu si nechám. Tak si ju nech, ale jenom trošku zarovna. Veď to si zvyknem, ako, sám. Ako tá brada není šatá, ale ten čes. Keď si k tomu dáš nejaké výhľad. Čo, ja sa tomu rozumiel. Dávaj, nebudem stať v križovatke, poď.
Tak, kto ti káže tu vstať? OK, tak nikto mi tu nekáže vstať. Ty máš nejakého určite nucení, no jasné. Hej, mohol by si skočiť po to moje BMWčko, ak si ho naspoň garážať. Ja mám občas hrozné divný sny. Ja ti nastavím GPS-ku, že vedľa mi postele sedí môj stojí môj kolega a dívá sa na mňa celou noc. To bolo tak creepy. Flexiť? Poď na tú GPS-ku. Aj. GPS-ku? No, nastavím som ti GPS-ku. Na molu. Ja nemám GPS-ku na molu, mne to ukazuje. Á, už mi ukazuje. Ej, chod na to molu, na to auto. A poď na to molo a potom pôjdem s kódym autom na to GPS-ko. Už sa práve s tým nezdajú, okay, ako by bolo v ňubie. To spíš si nepamatujú, ja si aj taký spíš nepamatujú, no. Ne. Ja čo hovoril som vám, to vám pohli pozrieť. Čo? Jedno s babkou. Fakt? No. Ale to vám poviem niekedy ešte. OK. Mně se také zdálo, že se nám noci lopal. Mně se zdálo, že jsem prostě tady u záchodu, že je skříň a z druhé strany se... Jako v dětské školce. Oni jsou trošku jebnutí. Myslím, že zastavíš mi obchodu, abych se převlíkla. Je zima. Mám mokrý plavky. Díky. A ty skříň. Mně bych se tě nechal i takto. Chceš, abych byla nemocná? No, to určitě ne. Tak vidíš. A v té skříni se do ní dobourala moje soused. Schoval se v ní a když jsem šla okolo, prostě vyletěl. Takhle se mi klekl, měl brokovnice a takhle mi mířil, to bylo tak strašně creepy. Tak jsme to. Jo, dík. A ještě se mi zdálo, chtějte, já vám to řeknu. Ještě se mi nedávno zdál kamarád, říkal, že si koupil novýho pavouka. Mně se zdálo, že jsem všude, já mám totiž dva pavouky. A že mi utekli. A já jsem je takhle furt brala a oni se nechtěli nechat vzít a oni se urvávali nohy. A vždycky a pak jsem... kam šli? Vůbec nevím, myslím, že na garáž, ne? A vždycky jsem prostě vzala tu pavouku z toho těla. Nemám dneska nic. Jsem hladný, skočil by som sa najesť. Něco otevřené? Právě nevím. Absolutně netuším. Můžu se ptát podívat. Parkuju na net. Prosím? Podívám se na net. OK. Já zatím zavolám chlapcom, kam išli. Já už se nejsem opakuju, zase popadat pojď. Mě třeba rok zdá znovu. Začne mi to divný. Věci, které se ti stanou v životě a ty úplně ale to já už jsem prožila ve snu tohle úplně jako deja vu, tohle se mi stává a ještě co se mi přijde hrozně, hrozně nefér, mi přijdou sny, kdy si jdete lehnout, usnete, máte nějaký velký problém, který potřebujete vyřešit, ale ještě jste ho nevyřešili, v tom snu ho vyřešíte, je to boží, úplně jste happy, nejlepší život ever a pak se probudíte. A ten není vyřešený? To nenávidím. Nejhorší, když přijdeš z práce, jdeš spát a co ti tak pracuješ? Přesně to se mi stává taky. A když se dělá na testerně, tak se mi stále... Ty oni si šli něco vybavit, tak nevím. Tajuli to, takže asi si to jdu podle mě a jde si to udobrit. Tak co, podnikneme spolu? Něco? Pojďme někam najít, nebo něco? Nějaký dobrý místo? Nevím, můžeme koupit nějaké jedno u toho mlýho a někam to zobrať. Můžem. Co pověš? Jsem pro. Jo. Dáš mi do navigace, kde ten obchod, já se nepamětám. Máš to tam. Mně se zdálo, že jsem celou noc testovala Daisy. Prostě každý podělaný den, tak minimálně měsícku se jsem v noci testovala Daisy. Já jsem to byla úplně na prášky. Fakt úplně, jakože jsem byla vyčerpaná. A co se mi dělá, stává teď? Cody bývá nebo od té doby, co začínám streamovat. Co? Však mám peněz, pejsa na tého auta.
Tak protože on ho vykopl, že? No, no ale Tony ho vykop z bytu, že jo? Nebo Tony Cody odešel a on nemá teď kde bydlet. No a teď se mi stává, že streamuju. A to je fakt strašný, jakože od té doby, co streamu, tak se mi to občas zdá, celkem často poslední dobou. Já si lehnu a mám pocit, že se na mě dívají lidi a že musím dělat něco, jakože nesmím usnout. A mám pocit prostě, že nesmím usnout a já jsem tak napolo zbuzená vždycky a mám pocit prostě, že streamuju. Já se to vždycky pojedu na prášky, stává se mi to celkem často. Tak jo. A pojď se mnou? Jo, on jsem to vypínal motor. Tak já ti dám prachy, něco kup, já skočím zatím na vecko, okej? Okay? Ne, pojď si vyber. Něco vyber. Chceli jsme v podstatě 24. No jasně, Veroniku, co z toho znám taky. Kdy Kiko? Chtěla se ptát na recenzi na toho Feny. Hele, dobrý. Kiko už je na nějaký akci, takže... Halo? Pane Lee? Pane Danko? To nikdo ne? A pak ráno řešení není. To znám, to nesnáším. Zkusím zavolat, já zatím skočím na záchod, okej? Okay? Jo, jasně. Pravdu uníš ma? Jo? To je fakt, že rukávky jako posloužíš. Jak za traktory. Ty věci streamuje, ano, fakt, jako stává se mi to a je to fakt nepříjemný, protože se nevyspím. Já jsem tak napůl vždycky zbuzena. To mi se jednou takhle zdálo, že jsme se usmířili přítelkyní a den na to jsme se rozešli. Nesnášejí se mi za o svých bývalých, protože já se spoustu, ne spoustu, to bych nevím, jsem neměla, ale ne, nejsme jako, že nejsme na tom dobře. A mi se zdá, že se s nima sešla a že jsme se udobřili, nebo že prostě jsme se potkali a byli jsme fakt kámoši, jak už to bylo fajn, ale vždycky to bylo takový jako. Hej, to je příjemný tohle, protože většinou se nerozejdete jako v dobrém, jo. No. Jsou streamy spících lidí, když chodí do nejty, tak jim tam řeje hudba. Hej, to je zakázané, Johnny. Prvníkou to je zakázané, ne, streamovat tyhle věci. Ale jakože... To je zajímavé. Spanková paralýza je taky, mi se to jednou stalo. Nemůžeš ani hnout, ale ani mikrem nemůžeš. Tak to nevím. To dnes, když jsem šla na operaci, jak jsem si četla takové, co se může stát při narkóze. A tam bylo takové to, že se probudíte, všechno cítíte a nemůžete mluvit. Ano, všechno cítíte. A úplně, o můj bože! Nejlepší, když si čtete na internetu, co se vám může stát. Víňo! Děkuju moc, Víňo, za ten gifnutý sát. Děkuju moc, Víňáčku, děkuju. A vejte si. Já mám zase sny, že stojím na schodech a najednou z nich spadnu a nemůžu dát ruce před sebe, abych se nezajít. To se mi ještě nestalo, věci. Ahoj, ahoj Midorusi, čau čau. Midoriusi. Já měla spánkovou paralýzu dvakrát, ty spojenou s halucinacemi. Ale nebylo to tak zlé, to byly jsem byla neskutečně vystrašená, ale hoši jsou pro mě ty opakující sny, ty mě si... Fárka ušimi, to je dost šílený. Hele, opakující sny jsem jako nemývám, ale to, že se vám stane... Já už jsem umřela několikrát ve snu. Před pár měsíci, to si do dneška si to pamatuju, mě sejmulo tornádo a já jsem v tom snu umřela prostě. A bylo to takový zajímavý, protože jsem prostě byla mrtvá a přitom jsem vnívala. A nebo nejhorší jsou sny, kdy se stane něco mým zvířatům, že prostě se třeba zdávalo, že mám čím pes umřel. Několikrát. Já jsem vždycky tak strašně brečela, já jsem se probudila vždycky s pláčem. A nebo nejhorší, když vedle někoho spíte a vám se zdá, že je na vás zlý, že je hnusnej, nebo že to, a vy se probudíte, jste něho nasraný a strašně se řevěte. Hele, není tady, ale jako já myslím, že když tady necháme peníze, takže v pohodě, takže to si dáš. Jo, máš ráda sushi? Abych si dal to sushi, co tu mají. A to sushi je instantní, nevím, já bych radši vzala třeba bagetu. Ale jo, vlastně jo, je tady sushi. Ne. Tak jo, můžeme vzít to sushi. Dobrý ten set a zobrame niečo na pitě? Chceš niečo? Jo. Čo konkrétne? Asi ja som tady sprung, asi. Ale tady tam bez toho cukru, okay. Prosím tě. Jo. Bez cukru? To perník, co? Jo. Ty sú ode mne, vyťaj mu četí, okej. Okay.
Tady to bílo, to je bez cukru. Jo. Šizobarám. Tak to toho moc necítíš, ne? V orgánech moc nervů nebude. Tak máme. Ale kůže ano. Při spánkové paralýze, když se zbudíš, tak nemůžeš nic dělat. Negativní si jsou vždycky pozitiva v realitě. To všechno? Ahoj, Nofira. Hele, mám ještě žvíkačky. A nevezem pivka. Pivka mám ještě nějaké v kufri, tak okay. To můžeme otvorit. Je, tak já tomu nechám nějaké drobáky a... Když jsem umřela, odesměla jsem se, probudila jsem se až do bdělo, probudila jsem se až do bděloty. Cože, probudit se při narkoze nemusel být z ní fakt hrozně. Ještě, že na operaci jsem šel asi hodinu potom, co jsem se. Hele, my jsme dali sáňky. Sáňky? OK. OK, jo, ve snu taky Sparka umře, vše možný způsoby, pám z výšky zastřelením. Já většinou padám, ale přežiju to. Já vždycky padám, tak se vždycky něco zachytnu. A jako jebnu sebou, ale přežiju to. Zajímavé. Co je? Si nechají otvorený obchod. No jako ano. A tak. Čekala jsem, že to budou. Ten naštěstí se mi něco si nepamatuju. Já jako taky ne. Otevřeš přesně tě? Máš pizzu? Tunda. Když máš spánkovou paralýzu, máš sluchovou halicu, než uvyky rádiu, by to nie je primér. Ty fele. Ještě skočím do obchodu, ok? Co jsi tam nechal? Co jsi tam nechal? Víňo! Teda... Dolku s obločením. Jo, takhle. Perníku! To tu šupneme. Děkuji, děkuji Perníku za Daronovi... Darovali se Benovi, děkuji, děkuji. Máš ale pizzu, dej si už chutnat, Nixi. Že tě nechci jít na lumbální punkci, ale bohužel to spíše. Jako mám problém s kolenem a neví co s tím, to odbrouzají mych a potom se zase čtyři nemůžeš a musíš na zádech. Tak to, jakože tady tyhle věci rozhodně nejsou příjemné. Čus, Bene. Já se s pankou paralýzu neměla štěstí. Ani já myslím, že ne. Tak pojď. Takže ve snovím utíkat, i kdyby se tě něco hodí. Jo, to nesnáším. Nemůžeš utíkat, něco tě hodí a nemůžeš řvát. Mori, děkuju moc za ty darované suby. Jej, děkuju moc. Děkuji, děkuji. Tak jo, Rodžere, komunisto, Juri, užijte si to, děkuju moc, jste zlatička, děkuju. Děkuju, děkuju. Ty jo, takový sabre subtrain. A Juri má první sáb. Ratuju. Tak co ti dva nevíš? Chceš ty usměřovat? Kuro nepísal. Nevím. Zjistíme. Ale písal mi asi Cody, mi písal nějakou SMS, že mu bobne telefon či čo. Tak ale nevím. Nepozeral jsem to šoférujem, takže. Přemýšlel jsem, jaké první, protože mě na světovce široké 20 metrů stazí sáňky a přerazí nohu. Máš štěstí, kolosy, to je. Když ve snu řveš, tak jdeš ze spaní, to si nemyslím. A sakrman, díky za to. Já bych si něco dala. Jsem ráda, tyjo, že už začíná svítit slunko. Co? Co bys si dala? Steak. Si mám povedat, že máš chod na steaky, teraz máme iba sushi. A tak jakože steaky se ve večerce neprodávají. Hotové. Ale zobral bych se někam na steak. Do steakhouse. Tak příště. Takže jdeme k práci, ale jsem mladý. No jedeš jak hovado. Kam to jedem? Tak jeden spot tu, nedaleko. Ježiš, to si spají nikdy, nemůžeš žrát, to nesnáším. Že to je takové hrozný vařit. Tam vraždím svoje oběťe. Oh, hot. Jsem další? Hmm? Jsem další oby? Jo, jo, jasně. Super, moc se těším. Here we go. To nevím, můj táta řvá ze spaní pořád, kvůli tomu přestane jezdit na chatu. To je creepy, jak svině. To je tvůj barák? Prečo? Nevím. Není čas si.
Ale keď by byl. Já by vám, já Mary vysoko dám. Do downtownu. Ale takový předměstí, klidný. Máš tam i psa, děti, služku, děvky. No tak děvky mi nikdy moc nechutili. Takže. Tak moc ráje, chápeš. Ty si říkal, že máš peněz dost. Tak co, dáš mi sushi? Jo, ber. Dík. Co ti psali ti kluci? Tak, ochutnej. Prosím? To co ti psali kluci? Já ho trochu potrápím. Nevím, že jsem nepozral. Chcem se nejpůjde najest. Ľudia. Schválně, co mi tam napíše? Co je v setu? Ty mají s tobou mi rozhodně popisovat sushi. Sushi různé hadru, šest druhy. Vypadá to zajímavé. Jaké druhy? Jaké druhy sushi vy... Já jsem to nikdy moc neskoumal, že čo tam je, ale vždy jsem iba jedol. Takže... Jaké druhy sushi vidí? Hrozně rád zlobím. Víte si, jak mu to šrotuje teď. Různé druhy! Nechci toho do mě. Tak čo? Ještě ho odlučím. Je to s tím lososem si dám, to vypadá dobře. Jo, to ukáže, já to ochutnám těž. Jo, s tím lososem je to dobrý, a tady to, tady s tou krevetou si dej taky. A tady s tou nakladou řetkví, ty maky, jsou moc dobrý. To je... Ale prosím tě, dej si na to sojovku, nemůžeš to jíst takhle suchý. Já jsem si dal sojovku, jsem potom tu sojovku. Chceš pořádně, a wasabi trošku, když si to namaš trochu do wasabi. Ukáž? Fakt dobré. Když jsem měla sen, jsem neutíkala, že všichni přeběhli a neměla zrychlit, jsem se snažila konečně o svém křičet. Mám ověřené, že jo, se mi takhle jenom budu dělat spaj, že ji budu. Fakt? Konečně se můžem najíst i rolo. Viktoria, můžem otázku? Pojdej, no. Keď tak na teba pozerám, ty chodíš na ostro? Víš, máš strašně stupidní dotazy občas, Vajsary. Nebo vám to zaujímá, však jsem chlap. Přítel má ženy, tak... Jo. Dáš. To je, jak bych to vypšel. Nosíš boxerky nebo slipy? Nebo nic? Boxerky. Ach, jo, byla ukázka, jako otázky, dobře. Pavlíku, to je dost creepy, sir. Však se pýte, buď otvorená, já jsem vždy byl otvorený. Já jsem slušná. Ty ne. Ale počkej, veď slušnost je o tom být otvorený, ne? Nechovat se jako debil. Tak, prepad za netaktu poznámku, ale jsi krásná baba, tak jsem se iba spýtal. No. Nebo si se nestojíš, ale utíkáš ten pěnec, co jsem to. Jo no. No. Prepáč. Pohodě. Poše. No, tak co ti dva? OK, tak keď ťa to tak zajímá, tak ja si to prečítam. Som už v aute a čakám, kedy sa ozveš. Pošli mi GPS, kam mám prísť, keď tak nejakovým bubnom hovorí, nepočujem nič cez repra. Kto mi písal? Zenošku. No, Cody. Toto je hodně creepy. Mně se stále, že někam padám, dopřed jsem cukne, že to zbyt. Ano, to cukání je strašně skupá. Zcuknete, úplně se probudí také oči, ne? Musím jít sám, protože jsem ještě tři dny balíc spát. Tak jsem se spýtal, či je stavím a uvidíme. Kratos, díky ještě do Buffalo. Daj si to do hoku, tak. Víš? Dávaj mi tam víc osoby. To je lepší. Prudu žere. Osoby. Ježíš, ne, ne, počkej. Ne. Já jsem ještě nedožvíkal. Jo, dík. Mm.
To je koketa rande, ne, ne. Ok, tak asi se rozlišuju, alebo čo? Co? Nevím. To fakt nexiv, kolik se probouzíš? No neviem, písal, že Tony šiel někam, tak... Ach jo. Tak co? Co dneska podniknem? Neviem, ja by som sa chcel konečne baviť, ty vole, on sa utrápam a zistujem, že čo, kde, ako biznis a vôbec sa nebaví. No, nebavíme sa, ale ani nemáme peníze, což je trápi, pretože chlapi si tam vydelávají na apartmány, na nové auta a my furt živoříme v našich starých, hnusných, malých baráčcích. Ja mám svoje auto rád. Jo, já nemám na lepší, já teď to svoje mám aktuálně vybourané furt. Tak stačí povedať, až ji požičím. A potom mi to vrátíš. Ne. Když začneme... Vážně? Když už začneme vydělávat nějaký ty prachy. Si nechci půjčovat, já chci vydělávat. Dobrá otázka. Mám v tomhle strašně divný zadek. Já chci taky vydělávat, a ne je to nejlepší. Nepomáháte mi, nikdo z vás mi nepomáhá. Já se snažím celý čas. Co? Já jsem s tebou pokaždé, když se něco řeší. A snažím se pomáhat, tak co to tady máš? A Honzo? A tak každý čeká, že čo vymyslím a je to ťažké, je to fakt náročné. Já se snažím a čo mám robiť? Tak já taky nevím, můžu dělat servírku, že jo? No? Tam se udrž do smrti. Ach jo. No a co mám dělat? Z čeho mám platit elektriku? Já vím, tak... V Jorky, že jo? Predstavuj sa ku mne. Budeme mať, rozdelujeme si náklady. Ha, super. Super nápad. Ale ten barák pořád patří mne a musím stejne ty náklady platiť. Takže sme to vlastne nevyřešili. Proč mám ostravský přízvuk? To je do prenájmu. Budeš mať aspoň nejaký príjem. V tý hnusný veci, ktorý říkám dům, rozhodne nikto nechce bydlet dveřmi. Ach jo. To mám. Simplex. Píše mi Lime. Oh. Co ti píše? No, niečo mi píše, či sa nechcem stretnúť. Třeba mít nejakú práci. Aspoň niekto. Ah. Chce ti byť za službičku. Dobrá, tak. A tomu daj si ešte set. Ja už, to nemôžu. Ja už nebudem. Ja už nemôžu. Tak si necháme na potom to večer dojeme. No tak to schovej. Večer. OK. Nabízím 15 000. Se za nazvíšeho Christina Millera Balianyho. Nechci vrátit si... Fú, kdo to chce? Schovává set. Cukání při rozhodí osnech bývalých děsivých situací pání dámy mě nevytáčí, jak to když si pro naše jako člověče ve dvě hodiny hrát hračku po celém bytě, protože musím stát, spustala se hodita. Máš nějaké plány? Něco, čo by si chcel v životě dosáhnout, alebo nějaké cíle? Chci vydělat peněz, být bohatá a užívat si. To je můj cíl. Užívat si život. A nějaká rodina, alebo něco? A poslat mýho otce do pekel. Jo. Prasácký otec mi teďka nedávno volal. Já se s tím nestýkám. Ale někam zmizel. Byl mi po něm jenom ten barák, ale... Jakože, já nevím. Já doufám, že se nevrátí nikdy. Jestli jeho kočka má, to je... A čo, rodina, děcka, manžel, svatba. Na co? No, tak se pýtam. Ako to vidíš, ako to máš do budoucna? Jsem moc sobecká. Chci si užívat. A když do toho budu s někým souložit, tak mi to nebude asi vadit. Ale děti, proboha. Moc starosti. A nevím, co se stalo, se připadám k klaunu a prostě si mi chodím strašit. Nezlekni se, ok? Co děláš? Nezlekni se. Já se ptám, co děláš? Slyšíš? Můžeš říct, co se děje? Zdravíčko! Ale, nazdar! Čau, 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 ty tu?
Ty jsi neslyšel, co se mi stalo? Servus, Viktorko. Neslyšel? Když ukončili ten program, tak to nějak posrali. Moje papíry se nějak špatně vyřídily a prej jsem pořád v aktivní službě, takže jsem se musel vrátit. Ok. Kdy končíš? Kdy máš čas na nějakou kávu alebo něco? No, já si myslím, že vám udělám kávu tady na vrátnici, za 5 minut končím. Ok, tak já to tu někdy zaparkujem dozadu a... Jo, tak se tady otoč, když tak vyjedeš dveř, není zbytečně problém a dáme kávu tady. Proboha. Jo. Víte, že je celkem zná trošku, je. Aj, pošička. Tak pojď, já vám pošlám Tonymu, Codymu GPS. Ok. Já si jenom zavolám. Si zjedu na záchod, jo? Jasně. Tak jsem na to koukal, kafe došlo, sorry. Pohoda. Tak je tak můžeme zalazit někde do baru, alebo někde tu do Sandy. Pověř nám. Já bych rád, ale já nemůžu odejít, víš? To je problém. No tak. Já jsem si že jsi... vyznu, takže. No právě. Mě řekli, že jsem pořád v aktivní službě a musím tady být, dokud se nevyřídí papíry. Prej to může trvat až měsíc. Zajímavé. Nějaká sekretářka prostě někde něco spletla, nevím, čekám. Ale jak je to možné, že tě rekrutovali zpět, co nechápem? Prostě jednoho krásného dne mě zkontaktovali, že se mám vrátit zpátky, přišla mi normálně pošta a tady. No a musel jsem se vrátit. Já ti povím, já dělal jako za tuto vraticu, ani nechcem jít už vůbec. To ti věřím, je to tady peklo. Já nevím, jak to ty roky mohu vydržet. Nevím, byl jsem asi zaslepený alebo něco, ale nevím, co to bylo za mnou. Takže teda jste těžko, ano? No. Já jsem se chci snažovat, ale nějak si nedvíjal. A teda si mi napísal z nového čísla, tak si asi ti zabavil mobil alebo něco, čo? Jo, přesně tak. Stavila se tady ze mnou přítelkyně, že mi dovezla telefon, ale budu si ho muset, já nevím, někam zahrabat. Mm-hmm. Tady na vrátnici mě nikdo nehlídá, takže tady mám nabíječku, všechno na elektriku, viď? Ale víš, jak to je na těch ubytovnách. Takže teraz vlastně rozhoduješ o tom, či někoho pustíš dnu, alebo ne, ano? No, když má povolení, že? Jasné. A dneska tady jenom zaskeku. Aha, jinak jsi někde hore? Provelený na základní? Jo. Přesně tak, na skladě. Už mě nějak neřešej nebo něco takovýho. Věděj, že jsem tady omylem, ale s tím se nedá nic dělat. No. Jak se hovorí, treba si odsloužit a padat preč. Přesně jak říkáš. Jsem rád, že jste se stavili na pokec, no. No jasné, tak škoda, že nemáš tu kávu. Já jsem zahračím, snad to tu nebude vadit. Ne, no, tady za... Koudy. Za bránou to tebe, na tebe stejně nikdo nemůže. Tak pokud si pamatám, restrikce patří až po hlavnou cestu, ale tak... Snad to se o tě To nikdo neřeší. Čau. Čau, Koudy. Ty vypadáš, třeba. Ty jsi odkedy, voják? Od té doby, co mě rekrutoval Bradley. No, ještě chvíli tady musím vytrčit. Těbe, kdyby neuškodila vojenská dochádzka trošku. To ne. Je moje svaly, žádnou dochádzku nepotřebuji. Nejde o svaly, ale o rozum, chlape. No tak. No a co vy, něco novýho? Jak se hejbou kšefty? Víš, čo jsme se bavili dávnejšie o tom potápaní? No. No, tak trošku jsme s tím pohli a začíná se to rýsovat trošku. Fakt? Už jste na tom něco trhli? No, já osobně ano, oni zatím ne, ale ten prekupník je dost
dosť nedočkavý a čaká na ďalší tovar. Tak to je slušný, to je slušný. Já doufám, že se mnou furt počítáš, až mě pustí. Jasné, jasné. A ako dlho tu máš ještě být? Koľko? Tak říkali, že do měsíce by to měli vyřídit ty papíry. Už jsem tady 14 dní skoro. Jasně. Jsem tu. Stejmovala židla chvíli, sorry. Ale doufám, no, doufám. Všechno se to může ještě zvrtnout, viď? Znáš to. Tak jasné, takže nie si celý čas na vratnici, si sklade hore, áno? Ach jo, zase to spíš mě posílá nějaký obchůzky, pochůzky, tadleto, chvilku jezdím s Bobem, strašně jsem tam. A jsou tam ještě ty pecky, čo tam boli, který si vieš, o čom hovorím, o tom vybavení a takto? Něco by se možná našlo, no? No, čekaj, som dorazil někdy v noci, trošku se popozerať, ty by si privral nějaké oči a chápeš. Mohli bychom se na něčem domluvit, mohli bychom, no. Tak já ti napíšu, až budu mít zase službu a musím vidět. Jasné, je tam, čo vím, kopec odpísaného vybavenia, které už nikdy potřebovat nebudu a čeká iba nápravo, takže... No a kdyby zmizel pár kusov, tak možno by to nikomu nevadilo. Tak já už jsem tu. Co se tak? Nená? Já akože já tu moc finálně nechcem, ale... A každá koruna pomůže, chápeš? Žiž, má to růže trička. Celý, ano. A nějak prázdno. Čo, mají nějaké cvičení vonku, abo čo? Nikto tu nechodí. Víte, já si přijdu do koupelny a před vanou... Před vanou je naskládaná taková hromada hraček pro kočky. Na my kocour prostě sbírá všechny hračky po bytě a dává je před vanou. Nedá se nic. Začínají sirény, tohleto, budu muset jít. Díky, že jste se zastavili, jo. Vidíme se snad tady ve 14. To je hrozný hned tak to tady bude, tak domluvíme nějaký ten šertík, z toho bude psaný. Ten mikrák má hrozný. Jo, hlavně si to nechaj pro sebe, jo. To, hlavně vy si to nechte pro sebe, jo. Jo. Strašně mu to tam hučí. Tak dobrý, já jsem vás viděl, bandu. Mějte se, čau. Čau, čau. Aspoň uklízí. Budova, tak to je lepší, jak jsem si myslel. Spíš na někdo to, já nevím. Hej, ty vole. A pojďme preč odtiaľ to čím skôr. Krát s starýma věci, jsi zbláznil, ne? No preč. Zastřelí. Vysvětlím potom, pojďte někam mimo. Ve vlaku, ne, on je na lodi. Když Rajko jenom tady jistý. Jak to si jen vlíkla, jsem vysvětlá fašičku, jestli si to vědí. Čiže sa, vidíš lepšie riešenie, čo by sa dalo urobiť? Vieš, koľko armáda má techniky a rôzneho vybavenia, zbraní, všetkého možného? Bola si v tých skladoch? Myslím, že no, nikdy som nás tam nebral, ale je tam toho viac, ako si myslíš, a kopec tých vecí je tam iba nakúpených preto a tie peniaze stoja. Tie peniaze boli utopené v armáde, chápuš? Dobře, tak tie poslouchej. Štátne zakázky. Kde chceš prodať ty zbranie? Pokud je poberem. Na šejednom trhu. To není tak easy přece, ne? Prodat zbraně. Ještě no k tomu, právě, když jo, jsou je armádní. Je něco jako nič. No právě, víš, jaký je dobyt po takých zbraněch? Na šejednom trhu? No, dobře no. Jako nič, že... já si to nechám pravžet v hlavě a uvidíme. Keď se toho bojíš, já do toho půjdem sám. Nechci, aby mě někdo zastřelil. To je všechno. Vím, jak je to tam střežený. Jsi Blexy, hrozně těžvé mikré, prosím tě. Trošičku si ho stiš, strašně úplně šíleně, hůčej. Aby se měla možná trochu potišej akorát, jinak v pohodě. Za chvíli to přijde. Nepřišlo ti to, Matěj, strašně, přišlo hrozně. Tony, tenhle hlas. Tak on spal, já jsem, jak jsem išel od něho preč, tak jsem napísal mu odkaz na papír a... A v pohodě, bylo ti rozumět, v pohodě, akorát prostě bylo to hrozně nahlas. Vy bys mohla vyhlasit, já jsem to schválně takhle. No, že jak jsem... Víš to, o mě každý na posledu pak pozná. On si išel ľahnúť a já jsem musel jít preč, víš, že spal, nechcel jsem obudit. Tak jsem mu napísal odkaz. A takže spíš teda do něho zase? Ne, nebyli jsme u něho. A kde spíš? Kde? Nevím, nějaké firemné priestory či čo, nějaká kancelária.
Červené triko. Počúvaj, počul si, čo sme tam riešili s Lajmom? Počul som a... Pôjde sa bolo, ja akurát to trošku stiež ten ekran, kde to pôjde. Čo ti viem. Bojí sa, ne? Uči... No, tak sú tam kamery, nie? Ako nebojí sa, nekamery. Vieš, keď to nekontrolujú, tak... Problém, ale čo keď náhodou? Neviem, ja mám niečo zúžené a viem, že v tých skladoch sa nerobili skoro žiadne previerky, takže... Ak by som stade potiahol pár kusov niečoho vzácného, tak... A čo znamená vzácné? By to nemuselo nikomu chybiť. Čokoľvek. Zistíme, počom je poptávka, počom je dopyt. A tie kusy tam nájdem a vyniesiem von. OK, v tom čipajem. Mám doma ešte starú uniformu. Ak by tam bol aj na vratnici, tak by ma pustil dnu. A ja by som tam nejako vošiel, s nejakou uniformou, klasický radový voják. Niekedy v noci, keď budú všetci spať, ale väčšina spať, bude menej oči, nenápadne sa a vplížim do skladu. Zoberiem nejakú techniku, nejaké zbrane, poprípadne nejaké príslušenstvo a pokúsim sa to vyniesť von. Ak to vyjde, vyjde, ak nie, tak ma zavrú a budete mať odo mňa už pokoj. No, mělo by nás tam podľa mňa ísť víc, ne? Protože to by bylo potřeba jako ve více lidech. A z druhé, v tom případě by se měli zákazníky začít shánět už dneska. Jo, se stalo jako jené, ne? No určitě. Ty koudy. A o čem se baví? To nejpoň dvojše. Tam se dobře, Lofen, co dobře. Co tam může být? Munícia. Braně. Jo, vy nemáte ani páru. No tak povídej. A môže byť všetko, také veci, ktoré ešte ani na trhu ste v živote nevideli a armáda má dokonca výskumný to auto, ty vole. Výskumný oddiel, ktorý vyvíja nové technológie pre armádu a robilo sa aj tu a dokonca sa to tu aj testovalo v tajnosti, ale určitý dohľad nad tým som mal aj ja, takže znamená, že som videl niektoré veci, ktoré tam sú a sú dosť, nazvime to, futuristické a pokiaľ som ich neuvidel na vlastné oči, tak som ani ja sám neveril tomu, že niečo také môže existovať. Ale takéto vybavenie by som sa neodhodol ani ja kradnúť, takže... Sorry, mal som tu mini kladivo vo vrecku. OK. Dobre, tak poďme zháňať zákazníky teda. Poďme zistiť, o co by bol zájem. No, zatiaľ... Tak záujem je väčšinou o zbrane a hlavne o tie armádne. No jde o to jaké. Aj sme vedeli co vzít. No, ide o tie ostreľovacie pušky, po automatické pušky a strelné zbrane hlavne. A hlavne o muníciu. Tak co ste teda delať? Pozri, keby sme tam chceli ísť, tak ja mám jedno SUVčko, ktorého viem naložiť nejaké tie bedne. Ja mám zbrzdej nářský vús. Pane, by ešte niečo koupil? Na co by mu to bylo? Neviem, ako ja vám poviem na rovinu, je riziko ísť dnu. Je určite riziko. Je riziko, že vás niekto spozná a ten bude kecať. Takže chce to urobiť rýchlo, čisto, nekonfliktne. Popravde, je jedno, čo stade zoberieme, jedno, čo stade vyniesieme. Na čiernom trhu to kúpi vždy niekto. No tak to poďme... Tam si dokonca na nás... Nás tak. No tak my si určité zbrane dokážeme kúpiť za tie peniaze, ktoré z toho vytrieskáme, chápeš? A je jedno, fakt je úplne jedno, čo stade vyniesieme. Fakt úplne jedno. Čo si počkaj, že sme snažiť to... Raz som dokonca zažil, že na Blízkom východe normálne napadol iba kvôli tomu, že to boli nejakí priekupníci a tí chceli naše auta, naše zbrane, proste naše vybavenie. Ako, nehovorím, že sú to najkvalitnejšie veci, dokonca Rusi majú jedné z najkvalitnejších zbraní, ale aj tie naše sú, po nich je docela veľký dopyt. A vieš, aké sú štátne zákazky? Tam sa nasype kopec peňazí z toho rozpočtu a tie peniaze sa tam utápajú, takže tie veci tam čakajú iba na nás. No tak sa to poďme pustiť co nejčí, potřebuji prachy. OK, čo navrhujete teda?
nachystat věci, které na to potřebujeme, domluvit teda s nájemem, kdy, kde, jak, jak to bude probíhat a půjdeme na věc. A bude se právě večerce? To nějaké zbraně, aspoň to míče, pre případ nouze. Pojem ti na rovinu, strieľať na vojenské základni nie je to práve orechové, čo by si tam chcel zažiť. Ideš do vojnovej zóny, takže už len vstup tam, tak ti hrozí, že prídeš o život. Však práve, za to by som mal radšej po ruke nejakú one. Počkaj, to, Cody, ty nevieš, ty si nebol vo výcviku, ty nevieš, aké to tam je, keď tam vstúpi niekto. No ich schovaj to si na pumpe, kde je veľa kamer, okej? Okay? Si v zóne, sú tam dve zóny, je tam zóna Alfa a zóna Bravo. Znamená, v jednej z tých zón sa nikto nemusí Alfa pýtať, čo tam robíš, proste ťa zastrelia, ak tam nemáš čo robiť, okej? Okay? Super duper pod... Budeš na cudzom pieskovisku a nikto sa ti tam nedovolí hrať. Ne, zostaň. Ešte zóny? Potrebuje. Samozrejme. Ja sám som sa staral o to, aby tá zóna bola dodržiavaná a bola v poriadku. Dokonca som bol aj pri jej navrhovaní, takže na úpravách. Ty si istý, že sa tie za tie roky nezmenilo? Veď vieš, že je to nejaký rok, čo nesi v armáde. Tak zóny sú celkovo vyznačené tabuľkami, takže... Ale... Vždy to bolo definované tak, ešte že zóna Alfa je zóna letiska, to znamená, ak vidíš to oplotenie, ktoré opocuje to celé letisko, to je celá zóna Alfa. A na okolo v určitom rádiuse je zóna Bravo. Okay, to znamená, v zóne Bravo, ak si, a ale si tam nepovolené, tak armáda má právo zavolať na teba políciu a vyhnať ťa odtiaľ. Poprípadne ťa môžu aj zatknúť, takže už je len dosť nebezpečné sa tam vplížovať a ak to niekto vidí z diaľky, tak už môžeš mať nejaký problém, takže to treba urobiť oficiálne. To je taká hadra, kus hadry. A tak, ako keby sme boli súčasťou armády. Typujem, že tie veci sú v tej zóne Bravo. Nie, tie veci sú v zóne Alfa. Letisko je zóna Alfa. Že v hangároch. Tak aspoň čo idú s týmto... Tak to nie je iba letisko. Tam máš výcvikové zóny. Máš tam baráky, máš tam dokonca hasičskú stanicu, zásobárne vody, čističku vody. To stredisko je samostatná jednotka, ktorá ak by sa niečo stalo, najmä tomu v okolí San Andreas, tak na tejto základni máš všetko, čo potrebuješ na prežitie. Ak by vypukla nejaká zombie apokalypsa, tak dokážeš prežiť iba na tejto základni. OK, tak aký je ďalší plán? Keď o tom hovoríš. Tak o tom hovoríš, hodilo by sa nejaká mapa. Nemáš nejakú mapa. Starú mapu? Ja mám mapu v hlave. Určite máte. To je pekné, ale ja tú mapu v hlave nemám. No ty ani nepotrebuješ, veď ja som na tej základni strávil skoro celý svoj život. Máš sa ty taký zvykáš vykačku? Jasné. Ešte to suši mám za zubami, čo sme jedli. Takže čo navrhujete? Nejaký slušný plán? Tony, ty si nejak ticho? Čakám od teba niečo? Plán, budeme sa aký plán. Chce sa do toho pustiť? Tony? Jasné, neviem, okej. Neviem, čo do toho zapájať. Áno, obslúži tady na tý základne, no. Vaď sa splnú hubu. By bolo riešiť nejaké nekalé veci. Unicorn v kuse spomnel a to, že. To sme tak nejaká holka. Povedz mu to, Viktoria. Tak mi to vôbec nevadí, ale příští mi to nepustila. No a Emovi. No, teďka je na základne. Oni mu jak podělali papíry, tak tam musí zůstat. Když tam slouží. Aha. Ako dlho? To neviem. Fúha. Povedzme to tak, že byrokracie je byrokracia a úrady zase znova posrali papiere, tak jak posrali moje vyhodenie. A nejako to neodôvodnili, tak presne tak to posravil AM a tým pádom sa to musel vrátiť a musí si odrobiť to, čo zameškal. Takže teraz máme vlastne svojho človeka na vrátnici, takže...
Vstupenka dnu je jasná. Takže co je třeba potřeba, co je potřeba všechno nachystat? Čo, nemôžeme sa tam premávať na civilných autách, to je jasné, okej? Okay? Musíš tam ísť, ako keby si zásobovala alebo išla po nejaký náklad, okej? Okay? Dennodenne tam chodí niekto a z toho skladu niečo vyťahuje a vozí niekam inám, okej? Okay? Takže potrebné je potrebné auto, to znamená, potrebujeme vojenskú dodávku. To je základ. Okej, okay, tak môžeme nejakou, môžeme si na nejakou počkať a odchytnúť. OK, ak si odchytíš dodávku, tak niekto to zistí, že si odchytila a zistia, že bola prepadnutá a ukradnutá, takže si na to budú dávať pozor. Co se plánuje? Něco přičem zase umřou nebo skončí v base? Ano. Ja keď som tu bol v meste, tak som robil ty kamionákové, že by sme tam došli a by som si zobral jeden. S prívesom to by sa dalo niečo dať, nie? Hadrine. Tak s civilným kamionom tam no nemáš robiť v tej zóne. To už nebyl, ne? Potrebujeme jedno z registrovaných vozidel, ktoré sme využili v armáde. Ale tak bohu nemám se. Auta, takže. Ježiš, a myslím, že za tie roky sa vôbec nezmenil. Jsi na nás zlej. Ja mám jeden kontakt. Niektoré auta, ktoré sa pokazili, tak sa vozili mimo základňu a vozili sa do Sandy Shores. Aj kravli. Vrakové ťahovisko, neviem ako to nazvať, a tamto spravoval jeden týpek, tam sa o to staral, tam sa to uzavrie, zapečatí, blá blá blá. A väčšinou sa to rozoberie a tie diely sa buď rozpredajú, alebo sa pošlú späť do armády a to majú naši mechanici. No, my mávali naši mechanici. Takže je dosť možné, že tam nájdeme nejakú tú dodávku. A dokázali, poprípadne, ak by sme zohnali nejakého šikovného mechanika, tak by sme to dokázali prípadne spraviť, opraviť a nenápadne sa tam s tou dodávkou vplížiť. Ale chci sa, jak väčšina tých dodávek je hlášená dopředu, takže to je jen tak easy, ne? Ako to myslíš? Že vyradené dodávky, no, že bude vedieť? Když pojedeme dovnitř, tak si nás někdo může všimnout, protože všechny dodávky, které přece jedou dovnitř, musí být nahlášeny předem, že něco povezou a tak. To zařídí teda Lion? No, musia. Lion nás tam pustí, takže vstupenku tam máme, takže nikto už, keď budeš na základ, nikto nebude riešiť, či tam si právom alebo nie. A nikto nebude riešiť vojenskú dodávku, ktorá je priamo zo základe. Oficiálne vozidlo, ktoré tam má byť, to nikomu ísť. Nepríde. Tak to. Vieš, ako to myslím. Tak to, jasne, jasne. A Vojnu som si tešil, aby som odveden a jsem měl stupovat, tak Vojnu zrušen. A ona už tenkrát, Vojna byla jenom na půl roku, ne? Nebo na 3 měsíce. Niečo robia v servise. No hlavně taky, ktorý drží hubu a... Tak toto chceš povedať, chápem. No presne tak. To je jedna vec, to je len začiatok. Nám treba ďalej zohnať uniformy, poprípadne... Ja mám jednu. Premýšľam. Ty máš uniformu? Vy nemáte uniformy, keď vás vyhodili, tak vám uniformy zobrali. Tak ja som uniformu ani neviem. Rekrutské uniformy vám dávno zobrali. No. Ne. Však to si zóna, že v obchode. Ja som si zóna, že zelené vojenské. Píš v obchode nejaké zelené vojenské tričko, maskáčové, rifle alebo nohavice. Nejakú čiapku, to ťa spozná. Nie, ja sa dohodnem s Lajom, urobíme to tak, to treba nám... Ja mám doma uniformu, ešte starú, ktorú, to je určite počet ktorú môžem použiť, ale niekto z vás to pôjde so mnou dnu. To bol taký odvod, tak som odvedený, ale to teda to krát to znamená, ja sa skontaktujem potom s Lajom a poviem mu, nech nám prepašuje jeden, dva kusy von a budeme mať... Na rok? Pravé oblečenie, ktoré bude sedieť. Môj táta bol na 3. Možno sa legislatíva zmenila, takže je dosť možné, že tam bude aj iný patér. Jo, nic nebude, veci, budu ráda. Musíme na to ísť chytro. Okej, horšia vec je, ak tam už budeme dnu, okej, aj keď sa nám podarí prejsť vráticou, podarí sa nám zaparkovať kus skladu a nikto si nás nevšimne. Drakon, ahoj, vítej.
Budeme to robiť v noci. Cez deň je tam obrovský, obrovský pohyb vojakov, to znamená cvičenia a rôzne rozistečku, veci. Takisto večer, budeme hrozne nápadní, že večer niečo robíme v sklade. To znamená, bude to musieť prebehnúť rýchlo, aby sme to neposrali. Bude to musieť a byť netko, nová excelentná práca. Postará. No najprv by bol fajn sa do toho skladu pozrieť. To znamená, ja neviem, čo tam je teraz. Neviem, aké je tam vybavenie, ale ja sa tam budem musieť ísť pravdepodobne ešte predtým pozrieť, takže... Tak Liam ti to nemôže povedať. Tak môže, ale ja to chcem vidieť na vlastné oči. Ale Liam, čo? OK, môže mi tam povedať, ale on nepozná všetko, čo tam je v tom sklade. Ja som s tými vecami pracoval a dokážem rozlišiť, čo je vzácne, čo má cenu a čo nie. No ja sa bojím. Fajn, ale podstupuješ riziko. Jo, pretože tvoj ksech tam znají. A ty seš nežádoucí. Poznám, okay, Victoria, vieš nejaké tie ženské veci? Tie make-upy a šminky a pičoviny? No to ti neudelá nový ksech, plastika, áno. Táta byl 2,5 roku si nadělala za pruser. To fakt? A si nebo rok a půl nový ukradli tank. No sú inakšie. Za rok a půl ukradli tank? O můj bože, ježiša. To někdo vyzná, tak můžeš vyzradit. To je jedno, já si tam prostě čiapku, dám si rovno šatu vojenskou a nikto by ma nemusel spoznať. Bude se na všeoznější, co jsem ráda. Okuliare, jak to nemusel některý a... A myslím, že po tých rokoch, čo som nebol, tak... Hej, ale rok a půl navíc? To je jedno. To je sakra hnus po škole dlouho. Ako hovorím, horšie bude tie veci možno predať na trhu. Půl roku v base a rok vojny navíc. No je, po tých veciach je dopyt a ľudia stále chcú armádne vybavenie, lebo je to jedno z najkvalitnejších, takže... Ešte nejaký plán? Niečo, čo by nám mohlo pomôcť? Nejaký nápad? Přemýšlím. Máš ešte nejaký kontakt jiný než Lina? Ty si asi nebavíš s tým tvým bývalým kamarádem, veď? Na letišti. A kamaráda? S koho myslíš? No, toho dětka starýho. Chceš pokojovníka? Mhm. Tomu skôr strávim kľúku do hlavy, ako sa kamarátiť. Okej. Dobře. Takže ten nám asi nepomůže. Ale poznám, teraz ma napadlo, poznám jeden pár, kde chodia vojaci. Je to tu nedaleko a niekedy by si tam mohla skočiť Victoria. Tak, chápeš, nejaká zvedavá študentka a popýtať sa na pár informácií, na niečo možno by si zistila, chápeš? To je problém, no. Dobře. Nič chopi. Dobre, ja myslím, že prípadný podnikateľský plán do budúcna máme vymyslený. Je toho viac, to znamená, máme tu naše podmorské, nazvem to, ako by som to nazval, podmorské skúmanie a máme tu túto čerešničku, okej? Skoro cel, keby ste chceli. No, skoro cel je skôr váš biznis, tvoj s Tonym, takže... Tá nebránime, ktorý vzal nových členov. Drogy. Nie sú drogy. Liečivé, bieliny. Jasne. Tak máme do budúcna poprípadne, ak by vás niečo napadlo, niečo zaujímavé, čo by nám mohlo pomôcť, tak... Co to je? Sem s tým a... Na veci, čo som se vším, tam bolo relatívne ostatek vecí. Neviem, ja osobne som unavený trošku. Jo, no. Aha. Je dosť neskoro, tak by som asi... Si okay, dneska by som toto ukončil. Stanovíme si teda plán na zítřek. Co je potřeba zítra udělat? Musíme skočiť na to vrakovisko a zistiť, ako sú na tom tie odstavené auta, už odpísané. Tie vojenské.
A dál, uniformu musíme sehnat, takže napíšeš, nebo zavoláš Lionovi. No, alebo ty zavoláš Lionovi, to je jedno, kto proste pôjdeme za Lionom. OK, dohodneme sa takto. Tony, Tony, vy pôjdete na to vrakovisko zajtra. Zistíte, ako sú na tom tie auta, OK? Stačí z diaľky, presne, či tam vôbec niečo také, či sa tam niečo, ja vám zajtra pošlem adresu kam. Viktoria, ty pôjdeš do baru, zistíš, skúsiš pozrieť, či tam chodia tí vojaci, prípadne bude s nimi flirtovať a podobné veci, blá, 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 zistíš, či náhodou nevedia niečo zaujímavé, vieš, akí sú vojaci, chcú sa proste vyťahovať, chcú sa ukázať, tak ti možno niečo zaujímavé prezradia. Záleží, čo je potreba vedieť. No neviem, to je iba taký bonus, ktorý by nám mohol možno pomôcť, možno, iba premýšľam. A ja sa pokúsim zajtra zohnať uniformy, OK? OK. Dobre teda. OK. Je to fajn. Konečne bude nejaká akce. Pokúsim sa zohnať Miguela, ak to bude možné, uvidíme. Ja budem mu hovoriť priamo, čo máme v pláne, ale zítra, ten sa mi neozýva, takže skúsim ho zohnať, možno by nám trebalo vodiča, uvidíme. Uvidíme, že to budeme musieť poriadne premyslieť. Keď nie je to, nie je to sráva. Tá oblasť je fakt dobre srážená a sú tam lepšie technológie, ako máme teraz, takže. OK? OK. Jo, mimochodem, zbraní se ženou kde teda? No, bude lepšie, ak tam strieľať nebudeme, OK? Ak myslíme na to, že by to dopadlo iba kladne pre nás. Žiadne strieľanie ani nič podobné. To by nebolo dobré. OK, takže snažme sa, samozrejme zbraň bude mať, ale iba na zastrašenie, žiadne strieľanie. Nechceme, ideme do vojnovej zóny a nie do vojnovej. Nie niekde na detské ihrisko, takže. Dobre. Ináč ma teraz napadlo, nie je tam niekde v okolí nejaký kopec? Že by niekto vybehol na kopec, zobral ďalekohľad a keď tak by to sledoval tú situáciu, dosť by nám to pomohlo. To je dosť strašné, to je dosť ďaleko. Keby niekto sa... No pozri sa, nad základňou sa... je hora, Mount Josiah sa to volá. Kedy si sme tam behávali hore. Ako vyjdeš tam, budeš mať skvelý výhľad na tú základňu, ale povedzme si narobím v noci. Musel by si mať ďalekohľad s nočným videním. Termo ti netreba. Ale je to dosť veľká diaľka na to, aby si niečo videl, takže. My sme to, dávno sa to v armáde riešilo, či je, lebo to je v podstate jeden z najzraditeľnejších bodov, odkiaľ môže super zaútočiť, ale z tej diaľky, ktorej sa ten vrch týči, tak je to niečo cez 2 km, cez 2 mile, takže, pardon, 2 mile. Takže je dosť ťažké sledovať situáciu z vrchu. Ale nie je to zlé. Možno by si videl možno prilietajúce lietadlo, ale to by ti v ničom nepomohlo, takže. Ja základňu poznám ako vlastnú dlan, takže viem, čo je kde, pokiaľ to samozrejme nepopresúvali a nezmenili nejaké divízie. Ale čo sa týka navigácie po základni, tak to mám stále v hlave, takže to si pamätám. Ako o to mi nejde, vieš, ale náhodou, keby niekto hliadkoval, alebo tak, predsa nevieš, ako to tam majú teraz. Uvidíme, neviem, dneska mám tu v hlave už dosť veľa a rád by som sa vyspal, takže preberieme to zajtra, OK? OK. Nic není otevřené, žiadny bar, že? To škoda. Tak ešte raz, tak vás niečo napadne. Tak. Uvidíme, Simonko. Ak by som niekoho známeho, tak hovorte, niekto, kto by nám dokázal niečom pomôcť, budem iba rád. OK? A zatiaľ si to nechajte pre seba. Jo. Vlastne nechajte si to úplne pre seba, nikomu nehovoriť, OK? Jasno. A jo, fajn, že máme zjedna zítřek vymýšlené RPčko. Mám rád, že tak, protože už víme, co bez sebe dělá. Protože zajtra? Nemám to ráda, když je to jakože takový... Čau tě. Ahoj. Ahojte, chlapi. Užívajte večer. No, čau tě. Ahoj. Kody, počúvaj, vás sem kam ideš. Už sa sebe otvírať galaxii? Bude fajn. Neviem. Môžeme niekam skočiť. Púšť si ho. Dajme im čas. Tak môžeš šiel spať, ale keď chceš, tak ako... Je hezký, že sa spolu baví. Už, konečne. To zaujímavé, včera boli pohádaní na nože a dneska
Se usměřili, no. Dneska jsou to... Dneska... Sex na usměrnění vždy pomůže, ne? To nevím, hele. Ahoj Miko, čau čau. Už dneska mám končit. Protože jsem unavená. Dneska, kolik je hodin vlastně? Bude 11, no. Už zase ne, no, já jsem si ho vzala teďka jsem on tady seděl na zemi. Ty vole. Pane, jste v pohodě? Jak utek? To je nějaký Mexikánec, který pravděpodobně ušel. A nechce se ho pojetil do zákonmi, tak... Co to bylo? Jo, kváj, tak čo, jdeme zase... dojít to sushi? Nemám vůbec hlad. Ok. Vždycky. Ok. To vždycky já vajz, když ho něco sere. Ok. Samsone, díky za follow. Vítej, vítej. Zjistíte mi, kdo ještě streamuje z Skóru? Prosím dneska. Kromě Herkona. Jsi chlapi pohledy, jak jsou zapěl, to jsou smíření. Já vůbec nemám chuť na to. Ale prachy jsou prachy, vej sere. Vždy platit třeba, jasné. Že streamuje? Perník? Perník streamuje? Tak Perník. Perník mě vždycky hostuje. Tak to nám je Perně soj. Já se ještě podívám. Jo, Perník. Ty máš plán? Jdeš do toho baru? Či jdeš domů, či to mám hodit domů? Teďka do baru nepůjdu. Já bych potřeba jít do ten bar je. No já jsem myslel ten bar R6. Ale tenhle. Uvidíme. Asi mě spíš hodí domů. Jsem unavená dneska. Ok. To plavání mě vyčerpalo. No, tak to tam můžete hodit, jestli chcete. Myslel jsem, že dokážeš víc, že taky to plavání tak tělo tak nevyčerpá. A tak já už, jak teďka se moc nehýbu, tak mě vyčerpá všechno. Potřeba získat zpět fyzičku. Mohli bychom zajít třeba do posilky někdy. Co říkáš? Do posilky, viděl jsi, okay. Viděl jsi, jak jsou kluci na makaní, ha? No, viděl. No. My se jim nemůžeme rovnat. Tak, ty máš postavu dobrou, já jsem trošku při těle, ale já jsem vždy byl takýto. Ty nejsi při těle. Tak si mě viděl včera. Ale nejsme vyrysovaní, ani jeden. A tak já ani nechci být vyrysovaný, pro mě to ne. Se pak podívám na to video ještě. Jestli jo, jestli jsi chtěl hovět, a viděl jsi, že jsou hovaný, nohy si hovaná. Ale ne. Chopat tu hrud, ale... Jako jo, ty nohy mají jaký. To ne, pro mě. Při tvorbě ne, tady si to musíš vycvičit. Tak jsme tady slečna, klidně ti dám to sushi, tak pojď. No nechci, nechci, já vím, že ty pořád jenom jíš, takže ty to potřebuješ. Pojď. Máš, daj si to do chladničky, já mám doma ještě něco, tak já jsem si včera něco varil, takže... OK. Co nájem po případě. Jo? Mhm. OK. Tak se hezky vyspi. Jo, ty taky. Ak ti něco napadne, tak mi volaj kedykoliv. Jasně. Já tak nemůžem spávat, takže... Proč nemůžeš spát? Nevím. Ty budeš něco z války. OK. To víš, sám v hnusnej chajde. No jo, mě by si spořídit psa. No. A jinak doporučím ti, kup si melatonin v lékárně, on pomáhá na spánek. I bez předpisu. Hmm. Já jsem vždy, keď jsem byl v armáde, tak jsem chodil domů unavený, víš, unava. A teraz ma nemá čo unavovat, tak... Tak třeba posilka. Spávat. Hmm? Ano. Čekal či něco jiného. Dobře, tak se měj. Tak můžeme dát spolu někdy nějakou posilku. Jasně. Určitě. Ti ukážem nějaké chmaty. Nějaké chmaty? Bože, do posilky jsem chodila, vím jak se v posilce co dělá. Nemusíš je poučovat.
No, ja ti ukážem hlavne tým zápesím, jak sa tie jednoručky, toto. To je v pohode. A jak sa cvičí. Ja myslím, že nepotrebuje učiť. Ja som chodila na k trenérovi, víš? Ten mi učil hodne. OK. No tak vždy sa vieš naučiť. Ja strašne stíram. Tak jasne, no. Tak uvidíme. Až pôjdem do tej posilky, tak mi to ukážeš. Tak dobrou noc. OK. Tak sa vyspí. Ahoj. Jestli si myslíš, že to seno bude lehký, tak nebude. A sraje na zadek. Líbí se mi, že jsou tady, že tady můžete vidět ven. To je super. Ach jo. Ale nic. Já se pojďme to video. Ach jo. Ach jo. Co se tady zaparkovalo mě v garáži? Mám dělat, že jsme to neviděli. Já se budu podívat na to video. Vydržte mi chvilku. Co jste posílali. Čekejte. Můžete podívat se mnou, já vám to klidně pustím. Strašně na hlas asi. Jde. To už je tak strašně dávno. On tak malinký je restovilej. Křičí to. Já vůbec nevím, kde jsem tyhle záběry vzala, jo. Jo, tohle ví. Ona byla hrozně ošklivý kotě, že? O, už jsem tak strašně dlouho neviděla. Jak se na to vydá? Asi 3-4 roky, že? To je na potejtu telefon natáčené. Já tam něco dělám, jo. Podívej, jak mám malinká. Jsi ještě černý vlasy. Já jsem mu řekla, nech mě bej. Já jsem mu řekla, nech mě bej. Nekecej, já jsem mu řekla, nech mě bej. Čekej, schválně, jo. Tady. Ježíš, nech mě bejt. Jsem byla nasraná, já něco. Ježíš, nech mě bejt. Ježíš, nech mě bejt. Ukažte. 2015 jsem to dělala. To je dost malá. Hele, pojďme rejdnout perníka. Máte někdo odkaz na perníka? Čekaj, já ho tady najdu. Už to mám. Tak pojďme rejdnout perníka, OK? Pojďme udělat nějaký raid. Jak můžeš tak zlatému koťatku něco takhle? Já vím. Sladký, že? Maj si. Ježiš, není bejt. Tak pojďme si raidnout perníka. Se na něho podívám. Já si ho tu pustím. Můžete mu poslat prdela, OK? Ježíš, já to mám reklamu za stivole. Tak co, kolik máme? 62 lidí, pojďme raidnout, jste ready? Až mi teda skončí ta posraná reklama. No, tak jedem. Že ho dostali? OK? Pokud mu pošlete prdele, anebo srdíčka. No, tak jakože snažil se dostat do ranče a dostal. No, něco takového mi říkal, že se...